Tak, já doufám, že se slyšíme. Tak, všechno tady funguje tedy. Moment ještě. Tak. Nastavený stream je. Asi ještě radši tady to stlumím. Tak. Takže to bychom měli hotové. Já vás vítám u dnešního streamu po několika měsících, možná už je to i rok. Teď si nepamatuju přesně. Naposledy jsem streamoval Halo Infinite. Dlouho jsem neměl chuť na nějaký streamování a natáčení, i když jsem natáčel hodně videí, ale zkrátka nějak jsem neměl chuť vůbec je nahrávat na YouTube. Nicméně Starfield je tak velká hra, že jsem dostal chuť na to streamování, takže vám ukážu aspoň ten Starfield. Já už jsem včera hrál několik hodin, takže nejsem úplně na začátku. Jsem akorát ve městě New Atlantis přímo na planetě Zemi. Musím říct, že tedy už jsem tedy na levelu 3 a ještě jsem chtěl říct jednu věc a to bylo, jo, že hned na začátek bych se rád vyjádřil k pár věcem, které jsem slyšel od včerejška o hře Starfield. Jde o to, že jsem slyšel pár lidí, jak říkali, že planety jsou prázdné a že to na planetách je zhruba tak na 10 minut, jo, a že prostě je to taky nudný a zdlouhavý, a že to je taky zbytečně jako zdlouhavý. Já musím říct, že já jsem teda na každé planetě zatím, co jsem byl, tak jsem tam byl víc jak hodinu minimálně, jo. A hra je teda úžasná a jako chybí mi tam třeba, já zatím jsem nepřišel na to, jak se třeba modifikovat zbraně, jestli to teda v té hře jde. Zatím tady, co vidíte, tu zbraň s tím tlumičem, co má moje postava, tak to jsem si koupil takhle tu zbraň, jo? Že má zaměřovač, má tlumič a tuším, že má větší zásobník. Co bych ještě dál pověděl? To bylo asi všechno, jakoby, co jsem, no já jsem to, jo, že jako nadávali lidi na tu hru a bugy a že jsou tam a takovýhle věci, ale vůbec jsem na bugy nenarazil, FPS dropy vůbec mě nepotkali. Četl jsem na Facebooku od Dana Vávry příspěvek, že začal hrát Starfield na počítači a že mu to tam spadlo, jo. Já se omlouvám, jestli tady musím pustit klimu. A takže na počítači, nevím, možná jsou tam nějaký problémy, nicméně na Xboxu, hraju to na Xbox Series X, neměl jsem ani jeden problém, hra mě hodně moc zaujala, věděl jsem už několik měsíců před vydáním, že ta hra mě bude bavit hodně dlouho a nemýlil jsem se. Další věc, co tady ještě musím říct, což vás samozřejmě napadlo, protože máme tady 2. září, je sobota a já mám sběratelskou edici z toho Starfieldu. Jo, teď mám na sobě akorát hodinky, které byly v té edici a takže hraju samozřejmě o pár dní dřív oficiálně, jako ve standardní edici, hra vychází 5., což je, myslím, že úterý, jestli se nepletu.
Ano, jo, je to přesně tak, úterý. Takže v úterý vychází ta hra pro standardní jako edice. A co jsem to ještě chtěl říct, takže já, že mám tu sběratelskou, tak můžu hrát od včerejška, od prvního. Ti, co mají premium edici nebo ten premium upgrade, tak to můžou taky ten Early Access. Myslím, že se to jmenuje stejně Early Access, jako prostě, že to je před, jako nějaký dřívější přístup. No a hra se teda ještě by měla nějak rozrůstat, co jsem tak viděl, nějaký DLCčko by tam mělo být. A věřím tomu, že tam ještě něco přidají od Bethesdy, že ještě nějaký obsah tam přibude, možná se tam něco málo upraví. Jo, ale mně se to tak líbí a myslím si, že to by bylo takhle jako na začátek všechno. Co bych mohl ukázat? Tak, první věc, ukážu skill, jak se jmenuje, skill strom. Jo, já jsem si tady nechal kvůli streamu už jeden, jo, ještě moment, já jsem zapomněl na jednu věc, protože tady mám interface od Twitche, tak se kouknu. Jo, to mi nebude vadit, tady mám hodinky, jak vidíte. Na té levý obrazovce a já tam mám kousíček interfejsu od streamu. Tak, takže koukneme na skilly. Vidíte, že teď jsem na skill stromu výzkumu. Jo, máte tady pět položek, záložek spíš. A vidíte, že ten skill strom od každý jako tady zrovna od Polišky výzkum, tak je jako dost celkem velký, si myslím. Jo, když se tady koukneme, pardon, já jsem dlouho nestreamoval, takže teď se musím rozmluvit, takže se zadrhávám trošku. Tak, tady vidíte, což je jako fyzický skill strom, tady je jako sociální skill strom, bojový, výzkumný a technologický. Jo, vidíte, že tady těch zkušeností je opravdu hodně, co jde zkoumat. Já akorát, že jsem si tady nechal jeden skill point ze včera. Já jsem si tady akorát upgradeoval včera tady to, že můžu... Počkat, já... Ne, tady to, science, tady to jsem si otvíral. Že jsou tam nějaký vzácnější věci v anorganických zdrojích. Přemýšlím, že si, bych si dal fyziku, nebo fyzicky bych se to dal, no, asi přeložit. A já přemýšlím, co bych dal. Oxygen, ten by se hodil. O 10 kg větší kapacita, což se taky hodí. Já dám tu kapacitu. Jo, vidíte to, že ještě tady máte jako od každý tý zkušeností další ještě ranky. Takže každou ještě tu danou jednu zkušenost z té záložky, tak ještě vylepšíte čtyřikrát, jo. Jste opravdu obrovský. Tak. Takže teď tam máme 10 kilo, ještě navíc. Jo, a tady vám ještě ukážu zbraně. Tady, co mám teda, tak brokovnici, tady je celkem docela silná na začátek, musím říct. Tady tím těžíte suroviny. Laserová puška. Tady to je trošičku už modifikovanější sapík, nebo spíš puška, ale tu jsem nekupoval ani nemodifikoval, ale tuhle jsem někde lootnul od někoho, koho jsem zabil. Tady tu sekeru tu mají ty nepřátelé docela dost často. No a tady to jsem si koupil, tady tu pistoli, za začátku máte Eon klasický netlumený. No a tady tu jste viděli na té postavě. Tak. Jo, tady máte toho docela dost. Tady to teď nemám na sobě. Já si ho, jsem se ho už sundaval. Jak jsem
se dostal na New Atlantis, tak jsem si tady ten oblek sundaval, protože na New Atlantisu je kyslík, takže tady to je jakoby prostě skafandr, že jo, a ten nosíte po planetách samozřejmě ve vesmíru. Já už mám samozřejmě trošičku jinačí, ten oblek, ten je základní, aspoň pokud se jo, je základní. Tu helmu už mám jinačí. Tady ten batoh, co vidíte, ten je taky ještě základní ze začátku. Jinak tady máte, vidíte ty batohy, jo, vidíte ty staty napravo. Já doufám, že hra jde slyšet i celkem dobře, ona tam je jenom hudba, tu jsem stlumil, jinak všechno jakoby, ostatní jsem stlumil samozřejmě taky, ale ne tolik. Aspoň myslím, že tady není copyrightová hudba. Tady jsou ty helmy, tady tu máte na začátku, tady tu helmu, vidíte ten název, že je stejný jako s tím oblekem. Tuhle tu teď mám, tu jsem dostal od nějakých nepřátel, jo, už vím. No, to je ta jedna z prvních planet. Jo, pak tady ta, vidíte, že mas, což je, co se, jak se dá přeložit mas? Něco jako hmotnost. Asi by se to dalo přeložit jako hmotnost. I když jako hmotnost je weight, jako, jo, ale no masa, asi jako se to dá, ale většinou to je jako, že masa je i jako nějaká velikost, nebo kolik to zabírá, nebo nějaká jako váha, i by se dalo říct. Protože když kouknete, tady ta je těžší, tady ta helma, jo, a podle toho to máte i inventář, vidíte, že mas tam dole, jak mám kredity, nalevo dole, tak vedle toho je mas a to jsou kilogramy, kolik uzvednete samozřejmě v inventáři, jo, že když se přetížíte a tak. Jo, takže to je tady ta a pak ještě tady ta. Některý už jsem i prodával. Tady jsou obleky, některý mám schovaný na svý lodi. Já teď plním úkol, nebo quest, pokud jde o Bethesdu, že jo. A co jsem to chtěl? Na lodi mám jako další obleky. Nicméně, jako tady ten jsem si oblíknul. Teď, jako když tady chodím po New Atlantisu. Zase vidíte staty, každý oblek, no, každý oblek, aspoň zatím doposavač, co jsem viděl, tak měl nějaký bonus, jo. Vidíte tady 5% kyslíku a tady plus 5 navíc života a kyslíku. Nicméně hodí se o 5%, no, navrácení jako kyslíku, no. Tak, tady jsou samozřejmě throwables nebo vrhací předměty. Já jsem teda musím říct, neosvědčil se mi zatím nějak jako granát, jo, ten se mi zatím moc neosvědčil, ale tady to je krásná past, ta mina, musím říct, jo, protože fakt jako, když se schováte, tak ty nepřátelé vás i jako samozřejmě začnou nějak hledat, že jo, trackovat a takže samozřejmě pak šlápnou na tu minu, jo, a ty granáty, že jo, tu minu hodíte a můžete být i tak furt jako nenápadný a schovat si, že jo, granát hodíte a samozřejmě vidí, odkud to přilítlo a tak dál, že jo. No, munice, ty je tady docela dost, jo. Vidíte, tady to není ani zdaleka, to není ani asi polovina munice, co tady je. Nechci to přirovnávat třeba jako mýmu oblíbenému Tarkovu, jo. Tam jako to se nedá srovnávat jako Tarkov třeba s tou municí se žádnou hrou, jo. Protože tam je, na jednu ráži je tam 5 druhů munice. Ale, no, i víc. Když to vezmu na brokovnice, tak jich tam je fakt jako docela dost na jednu ráži na 12 kalibr. Myslím, že to je 12 kalibr. No, prostě 12ková brokovnice, tak vlastně tady jí máte 12 Gčko. 12 gauč. Takže
To jsem jenom odbočil, že Tarkov teda tam, ten má těch brokových nábojů fakt tam je jako hromadu. Nicméně tady jako není tolik jako v Tarkovu, že jo, samozřejmě, ale je tady fakt hodně nábojů, protože ještě nemám ostřelovačku, jo, laserový náboje teď nemám, jo, ještě nevím, pojď na postel, hop. A lenici. No a myslím, že tady nemám munici do pistole, pokud se nepletu. Teď nevím, protože pistole nepoužívám. Použil jsem jenom na začátku, když jsem ji měl, ale jinak ne, takže nevím teď, jakou má ráži. No. Tady samozřejmě lékárničky, známe Bethesdu, že jo. Klasický tady deníky. A poznámky. Jo, zdroje. V zdroju je tady, ty vole. Některý těžíte, některý jako můžete koupit a tak dále, jo. A tady ten artefakt, nebudu prozrazovat žádný příběh počáteční, i když teď uvidíte nějaký ten, jo, třeba tady nějaký questy, ale začátek je přeci jenom takový ten, nechci říkat nejlepší, ale když začínají lidi hru, že jo, tak ten začátek chtějí se sami překvapit o tom začátku, že jo. Pak už to pokračování, pak to pokračování už je na každém, samozřejmě, že jo. Jaký questy bude plnit a tak, a ten začátek je v podstatě pro každého stejný. Pardon. Tak. Jo, pardon. Dobrý. Lidi se mě ptají právě na Discordu, kde mě můžou sledovat. Někteří, kteří nemají odkaz, já jsem ho právě dával dneska. No, co jsem to chtěl ještě říct. No, takže o těch zdrojích jsem mluvil, těch je teda řada. A jo, a o tom příběhu. Jo, že pak záleží na každém, kdo plní jaký questy, že jo. Samozřejmě některý plnit nemusíte a tak dál. A já jsem takový, ještě chci říct, já nevím, možná, když jsem hrál snad Fallout na streamu, jestli jsem hrál Fallout, ale už jste mohli vidět, že jsem takový vyzobávač, jo. Takže ono to může být chvilkama otravný, jo, že prostě budu koukat všude a brát všechno možný. Protože, že jo, už i ve Falloutu to bylo, že ty předměty obsahují zdroje, jo. A moment, a tady ještě aktualizuju radši stream. Jo, je to v pohodě. Tak, jo, že i ve Falloutu, pokud jste hráli čtyřku, nevím jestli ve trojce, na trojku už si moc nepamatuju, ale ve čtyřce, tak jsou tam věci, že jo, všechny, co můžete lootovat a ty si pak můžete refinovat, že jo, na nějaký jako základní nějaký suroviny, že jo. No, takže to samé je i tady, jo, že tady vidíte ty suroviny, to stejné bylo i ve Falloutu 4, že když uvidíte tady ty skleničky, že jo, tak tam byly takové krabičky barevné ve Falloutu 4, tak tady to je podobné, ty skleničky, jo, že no, teď je zrovna nemám, teď tady mám jednu a ty kelímky, jo, s nápisem nebo se jménem, takže i ve Falloutu tady to je. Jo, Bethesda, když to vezmu Fallout a tady Starfield, tak jsou tam hodně podobné některé věci. Nechci říct ve hře, ale třeba ten interface, jo, té hry. To uvidíte. A takže to jsme koukli na ty skill, na ten skill strom, ještě jednou to ukážu, protože přišli noví lidi. Jo, že tady je ten fyzický skill strom, tady je ten sociální, bojový,
výzkumný a technický. Vidíte, že toho je hodně. Jo, a ještě jsem ukazoval, že každá ta věc má ještě další 4 podranky. Jo, takže si tu věc ještě 4x vylepšíte. Každou. Jo. Jo, vidíte. Jo, každou věc ukazuju ty, co to. Jo, ale vidíte, že každou věc si můžete vylepšit 4x. Jo, ty zbraně jsem ukazoval, ještě jednou tady pro ty nově příchozí. Brokovnice, tady ta, ona se dá používat jako zbraň, ale je to natěžení surovin. Laserová puška, trošku vylepšenější útočná puška. Sekira, kterou mají i nepřátelé jako hodně, vedle nějakých zbraní jako střelných. Pistole počáteční máte netlumenou, já jsem si kupoval už tlumenou, protože mám radši ten stealth. A samopal, Maelstrom, tady ten jsem měl netlumený, koupil jsem si tlumený. Nevím, asi ve hře nejde nějak modifikovat zbraně, aspoň zatím jsem to tam neměl tu možnost. Nevím, protože ve Falloutu 4 tam ta možnost byla. Možná tady budou, když se budou craftovat zbraně, tak tam to půjde při tom craftingu, možná. Ale zatím to nejde takhle. Jo, dál to jsou ty spacesuity. Tady mám ten oblek, je základní, který je ze začátku. Helmu už mám lupnuto od nepřátel. A tady ten batoh, ten mám též základní ještě od začátku. Jo, dál, tady je ten batoh, tady mám jich víc, a vidíte ty staty napravo. Helma, tady tu máte na začátku právě, od startu. Tady to je ta, kterou teď mám. Pak mám tady tu a tady tu. Jo, ale tady ta vychází se statama tak nějak pro mě nejlíp. Tady jsou obleky, můžete si je měnit na... Na lodi mám další obleky ještě. Teď, když jsem na tom New Atlantisu, což je město na zemi, kam doletíte, tak jsem si vzal tady ten oblek. Vrhací předměty, tam jsem říkal, že granáty, pokud chcete stealth, tak granáty se moc nevyplatí, ale mina, dáte ji na zem, skryjete se a počkáte, až tam někdo přijde z nepřátel. Munice, ty je tady, jak jsem říkal, nechci to srovnávat s Escape from Tarkov, ale je jí tady taky dost těch druhů. Tady jsou všechny možný, když to vezmu, jako zdravotnické předměty a jídlo. Jo, každý má nějaký staty, jo, něco, každý ten předmět léčí něco jiného. Tady vidíte nějaký jako zmrazení, jo, nebo omrzliny. Nevím, jak se to dá přeložit teď, a spáleniny. Jo. Jídlo samozřejmě, jo, navrací nějaký život. Nebo spíš zdraví. A klasický medpacky. Tady jsou deníky, poznámky. Tady jsou ty zdroje, jak jsem je ukazoval. A pak tady ten artefakt, jak jsem říkal už, ještě jednou to teda zopakuju, že nebudu prozrazovat příběh. Čeho tady ten artefakt je. A pak tady je všechno najednou. Tak. Tady je loď. Teď to nejde, protože nejsem u obchodníka, ale tu loď si můžete upravovat, jak chcete, jo. Máte nějaký jádro. No, i když, jo, máte jádro. Ale můžete si v podstatě tu loď změnit hodně, protože tady vepředu, jak tam je tady ty dvě bílé věci, ta věc, co je úplně nejníž, tak to je kokpit, ten si taky můžete změnit a pak na to změníte pak každou část té lodě, nabarvíte si to, jak chcete, každá ta část něco znamená, přidáváte si tam zbraně, přidáváte si tam kargo, skladiště, jo, na materiály a tak. Tady mezi těma tryskama, mezi motorama, tam je nějaký ten fázový skok, nebo jak se tomu říká. Jo, trysky a tak dál, všechno si tam přidáváte.
ta loď má pak samozřejmě nějaký staty, tam vidíte ten reaktor, crew, jump, shield, laser, balistika a rakety. Jo, všechno prostě si můžete nějak vylepšit. Najímat posádku pak můžete též. Tak, tady to pak je nějaká galaktická mapa, tady jsem na té Zemi. Tady máme Alpha Centauri, takže naší soustavu nebo galaxii. Jo, a pak tady máte další. Jo, ještě jednou to ukážu tady. Tak, jo, nejde to vidět jako moc, ale je tady fakt toho hodně, těch planet. Tak, no, my se... Tady mám nějaký, samozřejmě teď plním spíš ty vedlejší. A to by bylo tak na to popsání všechno. A teď teda můžeme jít do té hry. Hra má tři režimy pohledu. První, samozřejmě first person, pak je tady ten přes rameno a pak máte pohled ještě třetí osoby. Jo. Postává, když to řeknu, tak co se týče postavy, tak editor postavy je fakt jako hodně detailní. Upravíte si tam každou hovadinu. Nelhali a je obrovský ten editor. Tak, tady ten robot, nechci říkat vůbec nějaký detaily k tomu, jo. Protože je to v rámci příběhu, nevím, jestli ho získáte všichni. Já nevím třeba, jestli to není s premiovou edicí, nebo tak, jo. Já jsem nečetl moc, co v té edici všechno je, navíc. Jo, ale já si myslím, že by měl být, protože on je takový docela pomocník, tak si myslím, že by měl být jako i v základní hře. Pomáhá, nicméně... Když to řeknu vůči nepřátelům, tak je to dobrý magnet na útoky a na střely. Jo? Protože fakt jako on na ty nepřátelé naběhne, nebo na ty mimozemšťany, nebo jak to mám říct, prostě všelijaký organismy, tak on jako i na vojáky nebo na žoldáky, tak prostě on na ně jakoby naběhne. A já jsem si nějak toho moc nevšiml, jo. Ale jako on u nich stojí a on mi přijde, že je spíš jako nebojovej. Jo, a on u nich stojí a oni do něj mlátí, střílí a vy máte tak čas krásně si je třeba obejít a tak a střelit je do hlavy třeba, jo. Tak. Teď. Jedna věc. Tady to. Zmáčknul jsem na Xboxovém ovladači D-pad, což jsou šipky. Tady to už znáte třeba z toho, z Fallouta 4, jo? Rychlý menu. Tak, já teď mám úkol. Asi dám tady tu vizi. S tady tu vizí skenujete minerály, zároveň vidíte napravo dole, že mám zbraň. A když si dáte tady ten pohled, tak se vám to rychle přepne do toho, jak se to jmenuje, Grindr? Myslím, že se to jmenuje, pokud se nepletu. Cutter se to jmenuje. Takže prostě řezák, nebo chcete-li nějaký těžící jako stroj, nebo nástroj. Jo, a když si dáte tady ten pohled, tak nemusíte si tu zbraň měnit. Jo, takže v podstatě vám stačí vypnout tady ten režim pohledu a jste v podstatě bojově připravení. Jo, a... Takže můžete těžit a když náhodou něco, tak prostě vypnete a okamžitě jste připravený ke střelbě. Tak. Jo, tady vidíte samozřejmě. Když to tak vezmu, počkejte, já nevím, jestli to teď bude vidět. Jo, tady to jde vidět. Šipky, ty vás vedou k úkolu. Jo, označuje vám to takhle. Označuje vám to živý postavy, organismy a tak dál. Zároveň vám to ukazuje tady třeba loot nějaký. Jo. Když
když máme, já nevím, jestli to tady bude u něčeho, ale tady nejsou nějaký moc zdroje, jo, ale nicméně, tady tím jde skenovat, jde s tím, tady nevím, proč to na tom Ačku ukazuje Robotics, protože zatím nejdou dávat rozkazy tomu robotovi, jo, jestli si pamatujete ve Falloutu 4, tak jste tam měli toho psa, a tomu jste mohli dávat rozkazy, že jo? Na hledání, ať vám přinese nějaký loot, na útočení a tak dál. Pardon, vejpuju. No a co jsem to chtěl ještě? Jo? Takže máte scan, social, to zatím tady taky nejde nějak. Nevím, jestli, já jsem to neskoušel, jestli když se přiblížím, taky to nezběla. Jo? Nicméně, vidíte na X-ku Outpost, to vám tady neukážu, protože nejde stavit. Nicméně, když budete na nějaký planetě a dejme tomu, letíte jinam, ale... Nebo ještě jinak to řeknu. Prostě chcete nějaký bezpečí na té planetě, tak postavíte Outpost, to je taková anténa, ta vám dá nějaký stavební pole nebo i zónu, jo? A sakra. Baterie jsou málo nabité v ovladači. Pardon, musím rychle vzít kabel. Toto. Snad nebude slyšet nějaký zrnění nebo nějaký bzučení kvůli kabelu. Ty vole, než ten kabel zase vylovím, tyjo. Nemá kabel, člověk dva chargerky, ty, takže to jenom spíš měním a nabijím to ve stojanu. Tak, dobrý. Nabíjí se? Jo, nabíjí se. Dobrý. Tak, co jsem chtěl říct? Jo, takže Outpost, jo, a ten vám dá nějakou stavební zónu a tam ustavíte různé věci. Je to zase jako ve Falloutu, takže si postavíte těžící nástroje, solární elektrárnu, větrnou elektrárnu, postavíte si tam přistávací plochu, postavíte si tam nějaký budovy, postavíte tam zbraně, který jako v obranný střelny, takhle jsem to chtěl říct, jo, a zase je tam to ranec, jo, nicméně, ještě bych řekl, že třeba hra je i podobná trošku nejenom do Falloutu, ale je to taková smíchanina No Man's Sky a Fallout 4, jo. Tak, no a já tady furt kecám a vůbec nehraju, ale furt mám co povídat o té hře. Nicméně, tady ten úkol mi začíná trošičku líst krkem, protože když to vezmu, tak mě to píše, že mám lokalizovat junction box, což jsou jako pojistky, jističe, a schodit je, nebo vypnout. Když to vezmu, tak tady to je on, jak ho to označuje. A teď je nahoře. Vypínač. A jak víme, tak že jo, nahoru se vždycky výstiče zapínají. Tak ho mám schodit a ono ho to jako furt označuje, jo. A teď mi to píše lokalizujte junction box, takže když bych vzal, že tady ten je, že ho mám schodit, tak tady mi to ukazuje, že bych ho měl lokalizovat další, jo. Teď když tam běhne. Jo, ještě jsem chtěl říct, máte tady, jak vidíte na těch hodinkách, nalevo dole, vy ty hodinky dostanete ve hře, je to, dostanete jakoby jako v příběhu, jo, pardon za spoil, ale není to tak velký spoil. Nebo není to jako nějaký velký spoil vůči, co se týče příběhu, jo, ale jsou to stejné hodinky, které dostanete v sběratelské edici. Úplně stejný, v té sběratelské edici dostanete smartwatche, i když nevím, jestli smartwatche nejsou od Apple, takže jako nemyslím, že takhle smartwatch, ale prostě jsou to chytré hodinky, mají hodně režimů, jsou nabíjecí, mají bezdotykovou magnetickou podložku na USBčko, kterou můžete připojit kamkoliv samozřejmě, jo, a dáte na to hodinky a nabijou se, jo. V hodinkách
tak máte třeba přehrávač hudby, sparujete s mobilem přes Bluetooth klasika, má to aplikaci, která se jmenuje Starfield Watch. A sparujete to, nastavíte to samozřejmě přes aplikaci jako každý smart hodinky, jo, a máte tam hudbu, máte tam, což je docela dobře udělaný, že ty hodinky fakt jsou jakoby takový vesmírný, když to, jako vesmírný motiv, protože tam máte v nabídce třeba fáze měsíce, jo. A tady, když je zapnu, pardon, že jsem odběhl od hry, ale fakt to chci popisovat jako, tak jako, tak co nejvíc teda, tak v ty fáze ve měsíce ukazují normálně vzdálenost, jakou má měsíc od planety, ukazuje to, kdy, jaký den bude fáze měsíce, jo, tady to je taky z Falloutu, tady to běhání té kamery kolem postavy, jo, a dál, kromě fáze měsíce, tak tady máte, pardon, notifikace, klasika, že jo, má to tam WhatsApp, má to tam Messenger zprávy a nevím co ještě. Pak to tam má počasí, to nevím, jaká aplikace na to má být. Vůbec nevím, jaká aplikace na to má být, ale moc rád bych to měl už všechno funkční, že jo, když už v těch hodinkách. Pak ten hudební přehrávač, jo, jak spadáte s hodinkama, tak nemusíte vytahovat mobil z kapsy, abyste si přeskakovali písničky nebo spouštěli hudbu, ale stačí v mobilu, máte sluchátka, mobil necháte v kapse, klasika. Jo, pak to tam má senzor, nějaký grafový senzor, takže tam máte různý grafy. Já to jenom tak dám. A jsou tam grafy tlaku, akcelerometr, magnetismus nebo něco takového a teplota. A teď nevím, jestli je teplota venkovní anebo vnitřní. Nicméně pochybuju, že pořád tady mám 31 stupňů těch letních doma. Normálně. Nevím. No a co jsem to chtěl ještě? Barometr klasické, jo, to je všechno o tom tlaku. Dál. Ještě jsem chtěl. Má to tam baterku, svítilnu teda. A to je tak jako všechno. A je tak, co víc potřebujete v hodinkách, že jo. Hrát si na to nepotřebujete nic, že jo. Má to tam teda režimy. Má to krásně udělaný ručičky, jo. Že jsou to jakoby hodinky smart, tak to má ručičky udělané digitálně, je to fakt pěkně udělaný. Zároveň tam je krokoměr, nevím, jestli jsou tam třeba stopky, jo, nějak moc rád bych našel, kdyby tam byly stopky i dál, co jsem to chtěl. Ještě jsem chtěl nějakou věc. Jo, můžete si přepínat samozřejmě režimy, ale to má většina hodinek, že si můžete přepínat režimy, jak budou zobrazený hodiny, jo, takže tam máte ten krokoměr s hodinama, pak tam máte, tady jsou zobrazeny nějaký schody, jestli se nepletu, tak jsou to nějaký schody, čas, datum, nabití baterky, jo, pak, co ještě tam je? Jo, že vám to schová menu, jako ikony, další režim zobrazení hodin. Pak tam máte jenom, že se vám schová prostředek a ukazuje to digitální ručičkový hodiny. Pak je tam krásný obrázek nášivky Starfieldu, co máte v sběratelské edici, tu nášivku si určitě najdete, když tak na internetu, ale jsou tam ručičkové hodiny a ve prostředí ta nášivka Starfieldu, neboli znak Starfieldu. No a to je všechno, co se týče hodinek, ale ta edice je fakt nádherně udělaná, myslím si, že to bude, já nevím, jak to bude ve standardní edici, ale možná i v premium edici by to mohlo být, jelikož je tam Steelbook, ale v sběratelské edici máte takový zlatý kov
a na tom je klíč, fakt si s tím nádherně vyhráli, jo. K hodinkám tak máte ten gumový pásek, který je tam připnutý už s hodinkama v balení, a pak tam máte nějaký, jmenuje se to NATO pásek, je to takový látkový, a má to jako jednoduchý fakt změnu těch pásků, má jednoducho jako to připnutí, jo, nepotřebujete nic, žádný kleštičky, nic, prostě nic, fakt to uděláte jenom ručně. Ale ten pásek látkovej, i když bych ho měl radši, tak jsem na to asi blbej, nebo prostě ne, já jsem přišel na to, jak to tam připnout, ale je to těžký naštrolovat na moji ruku. No, a hodinky jsou prachuzdorný, částečně voděodolný, nesmíte je ponořit úplně, ale můžete je jakoby namočit, jo? Takže si můžete umýt ruce. No a co jsem to chtěl ještě? Ještě jsem chtěl něco. Ta edice tak má krásný steelbook, jo? Je takový tmavě modrej, ty hvězdy na tom steelbooku, škoda, že tady nemám kameru, no, na streamy, ale to je fuk. Tak ty hvězdy, že jo, tak na světle se krásně jak to mám říct, odrážejí, lesknou se, jo. Když je málo světla, tak ty hvězdy skoro na tom steelbooku nejdou vidět, jo. Zezadu tak je citát na tom Starfield steelbooku. A jo, a ta sběratelská edice má nádherně udělaný ten kufřík. Má to tam takový pěkný systém otevírání a zavírání. Fakt se mi ten kufřík líbí. No. A což to už by bylo asi všechno. Fakt, co se týče té hry, nášivka, hodinky, steelbook. Zlatý kov s klíčem. A ty hodinky jsem říkal, ten pásek jsem říkal. Teď se na nic nespomenu, myslím, že už to bylo všechno. Každopádně ještě nějaký samozřejmě obsah do hry, že ho dostanete k té sběratelské edici. No, a já tady furt kecám a nehraju a jsme tady prostě kvůli hraní. Jo, takže ukazuje mi to sem. Tady mi to ukazuje, teda lokalizujte další pojistkovou skříň. Nebo jističe teda. A uvidíte ne jako interiér, ale no, uvidíte. Tak. Tady jsme teda z toho výtahu. Jo. Tady máte. Tady jsem ještě ani nekoukal. Nic. Tady máte informace z New Atlantisu. Mně se líbí takhle, jak je udělaný tady to. Tady si můžete pročíst různé informace, různé novinky. Jo, já to jenom takhle přeskákám, protože není to tady. Jo, no, já bych to neměl říkat, je to v jednom tom. Je to v jednom questu, ale on není hlavní. Takže to je jedno, není to příběhový. Tak, nicméně, já nemám rád vykřičníky ve hrách, různé notifikace, takže vždycky to všechno musím odmazat. No, takže tady vidíte nějakou dráhu, že jo? Ne, nejsou tady předměty. Vidíte tady jakoby dráhu. Tady máte zastávku. Je tady vlak. Nebo transitní vůz, nebo přepravní vůz. No. A teď musíme lokalizovat někde ten box. A já nemám ani shine, kde ho hledat. A to je to, co mi tady leze na nervy, když nemůžu něco hned najít. Jo. Tak se kouknu. Nic. Tak. Jestli se k tomu dostaneme, a já doufám, že jo, tak vám ukážu úpravu lodi. A já nemám peníze, takže bych vám to jenom ukázal a nekupoval bych nic. Moment, já teď musím jenom tady, jsem zapomněl jednu zprávu napsat, takže moment, chviličku, pár vteřin.
Tak. No, to je notifikace ze hry zase na mobilu. Tak. Dobrý. Snad tady nás nikdo nebude rušit už. Tak. Čekaj, já se napiju. Tak, pokračujem. Jo, svítilna, to jsem vám neříkal, ale tak to je celkem jasný, si myslím. Ježíši Maria, tak to jsem nechtěl. To je přesně to, co jsem nechtěl. Pardon, teď jsem to úplně pokonil. Takže já to loadnu. Ježíši, je tady už, no, vidíte tu jednu informaci trošku, ale... No, to až tak, no, to uvidíte. Nebudu prozrazovat nějaký věci. Důležitý. Tak, tam je, ok, to Junction Box. Moment. Tak to zkusíme. Joj. Jedna věc mě ale tady fakt síří, ale já nemůžu. Ne. Já potřebuju. Vole, já nevím, jak to odstranit. Aby to chtělo odstranit z tohoto. No, protože já bych potřeboval. Já to zkusím takhle. Ale jo, tamhle to nemám pod zbraní vybraný, takže super. Tak jo. Jdeme plnit konečně ten úkol. Už jsem nakecal toho teď až moc. Tak, já kouknu. Tak, že by to mohlo být tamhle. Jo, samozřejmě střídání dne a noci. Myslím si, že u Bethesdy už je to tak jako... Hry od Bethesdy prostě bez toho nejdou, si myslím. Moment, jak jsem říkal, že já prostě vyzobávám, co jde, tak kouknu, jenom objevuju. Fakt jako, já třeba nechápu lidi, kteří prostě rychle běhají a všechno tady to úplně hr. Jo, strašně o moc věcí se člověk připraví, o peníze a tak dále, jo, i o materiály. Takže prostě já tady to mám radši všude, prostě vyzobávám i ve hrách, třeba jako když vezmu Wolfenstein a tak. Jo, vyzobávám prostě hodně často. No, já si myslím, jo, tak jsme to našli, co... A hned? You should be getting close. Looks like it's somewhere near Athena Tower. Zoe says there's a junction box on the building's exterior. I'm not sure why she knows that. One never knows when information might be useful. Well, that's unexpected. Powering down that junction doesn't show any other connections. Clearly, the source must be inside that residential tower. Yeah, that would make sense. You know, I think I remember seeing a report about power problems on one of the upper floors. I bet it's related. See if you can get up there. Musím říct, že hrnky s kafem jsou tady docela valuable, ceny. Nepotrpím si na anglikánizmy, ale nemohl jsem si vzpomnět. No, oni stojí 55 kreditů, když je prodáte. Jsou za ně 55 kreditů a dá se docela za ně dobře vydělat. Ještě jednu věc jsem zapomněl říct důležitou. Máte svůj inventář, jak jsem vám to ukazoval tady, když to tamhle to vidíte u té zbraně, ten mas, jo, takže kilo, který unesete, jo, takže máte 145 maximum, když to vezmu 135, protože jsem to vylepšil o 10 ve skill stromu. Ale, jelikož máte vaska, on si tam píše Let's Trade Gear, jo, ale vůbec ničím neobchodujete.
Jo, s ničím neobchodujete, ale Vasco unese dalších 135 kg. Takže máte dohromady nějakých 280 kg? Jo? 280 kg máte a zaplníte svůj inventář, dáte to Vaskovi a začínáte skoro od nuly. No, skoro ne, protože když to vezmu, co všechno tady mám, jo, samozřejmě něco by šlo ještě dát do toho, do lodi, taky to pak dám, ale, nebo to prodám, pardon, ale, jo, když to dejme tomu po nějakých 60, 70, jo, ten základ, co máte, jo, když to vezmu, nějaký oblek, nějaká helma, nějaký batoh, nějaký zbraně, nějaký provianty nebo jako consumables, lékárničky, prostě jídlo a tady to nějaká munice, nevím, jestli teď, ne, ta neváží nic, jídlo váží, i když je tam 0,10, u něčeho 0,20, u něčeho je i třeba 0,50, jo, granáty, tam 0,20, 0,30 to váží, 1,30 v obleky, helmy, ty jsou docela těžký, jo, když vidíte 1,94,30, 1,82,20, ty batohy taky těžký, 6,10, 8,30, 6,30, 6,10, takže ono to váží něco, no, a jo, takže máte nějakých, já nevím, 70, 80 kilo v inventáři. Jo, samozřejmě teď, ale když vezmu to, co máte, zbraně, taky si nepotáhnete jednu. Kdyby vám došla munice, tak určitě potřebujete aspoň tři zbraně, kde každá bude mít jiný typ munice. Jo, a ty ve, mám něco v krku. A takže máte nějakých 70-80 kilo a když máte těch 130, tak nějakých 60 kilo, asi dejme tomu 60-50 kilo. No, 135 máte, takže 55 kilo ještě tam můžete dát. A takže Vaskovi, jo, toho dáte docela dost. Takže toho vylutujete hodně a pak to můžete prodat a vydělat hodně. Takže jste tam viděli zase něco ještě v tomto. No, a já to nebudu říkat. Nemůžu to říkat, protože a vy to nepoznáte stejně. Tak. A budu koukat, jestli tady něco není. Schovanýho tady nic není. A, sakra. This is apartment. Nepůjde tady to někde obejít? No digipics. Já mám digipiky, ty voho. A já budu mít na lodi. Tam nechce. A já tam budu muset. Aspoň vidíte tu loď naživo. Jste ji viděl jenom na obrázku. Jo. Samozřejmě hodně lidí ten Starfield hraje na streamu, o tom není pochyb. Jo, ty, co už mají tu edici nebo nějakou že mají předběžný přístup. Takže a new novel written by Freestart veteran and author Hawa Mega has been climbing the charts. No, tak. Takže můžete koukat i u nich, ale každý to hraje jinak, že jo, samozřejmě. No, tak já se potřebuji tady dostat do lodě a problém je, že já teď nevím, kudy má se jde k lodi, ale když to vezmu, mast, takže tamhle.
Commercial District. A? Tamhle je Frontier. Což je moje loď. Jo. Ona se takhle jmenuje. Ale Mast. No. A... Pravděpodobně tam, tato zakládací plocha. Já si to teď nepamatuju, tyjo. Ale řídím se podle toho, ten Mast. I když, no to nepadá. Jo, já jsem to neřekl, já jsem mluvil o hodinkách, že tam máte ten kyslík a CO2, oxid uhličitý, jo, takže ono se to střídá a na planetách, kde pak to, když máte víc oxidu uhličitýho, tak vám pak ubírá zdraví. Nebo respektive, když máte plný oxid uhličitý. Jo. Ne, tady není ale... Čekat. Tady... Commercial District. Mast. Aha. Tak jo. Ne, sakra. A byla loď jinde. Jsem si vzpomněl. Takže teď jdeme pro ty Digipix, což jsou nějaký šperhák, který jsem snad použil. Ty vole, no. Já nevím, jestli je to to stejné, co jsem použil na ty safe. Nicméně, jestli to je to, co jsem použil na ty safe, tak to uvidíte něco, co je fakt zajímavě udělaný. To otevírání zámku. To se mi fakt hodně líbí. Tak. Transportní vůz. Má více kamer, jo. Střídají si tam pohledy. Podle toho. Prostě když odjíždíte. Není to vždycky takhle z boku. Není to tak důležitý, ale vidíte celý auto, jak vypadá potom. Tak. Dobrý. Pokud se nepletu, Spaceport je tady. Jo, tady je ten. Jasně, UAC, United Colony Security Safety. Tak. Tak se projdeme. Tak, se nebude, tak je to moje loď. Teď já nevím. Já jsem jí měl totiž tady na tom spaceportu. Nebo přistávací ploše teda. A teď nevím, kudy má se tam mám dostat. A já nevím, a ona asi tady nejde přivolat někde. I když? Počkat, oni jsou tady displeje vlastně. Jo, a no. Jo, ono je tamhle. Ježišmarja, jsem blbej. Kdybych nepoznal svoje barvy, jak jsem si upravil tu loď. Já jsem si upravil jenom barvy, protože fakt nemám peníze. Jo, nicméně tady to je ona. Frontier, to je základní jméno lodí, přemýšlím už dlouho, že se to změním. Jo. Já vám ukážu za chviličku ještě tu úpravu. Tak, vám můžu ukázat aspoň teď nějaký věci z lodí, než se vzdáme do splnění za toho questu. Tak, tady máte tu loď. Všechno se mění, jo. To je, když si tu loď sestavíte, tak pak si můžete přidávat i do té lodi různé předměty. A jo. Jo, samozřejmě vyspání, to je jasný. Máte tady různé workbenche. Tady máte jeden, laser station, což... Já musím říct, že tady je to třeba i dobře udělaný. Jo, dáme si třeba equipment. Helmet mod, mody na helmy. A tady polymer, který nemám.
A já nevím, já jsem to už, když jsem včera přemýšlel o tom streamu, tak já jsem to asi všechno nevyčerpal, paráda. Manufacturing, super. Ještě něco? Ne. Tak manufacturing se mi hodí. Vidíte ty žlutý čáry, což znamená, že to vám jdou přidat materiály. Tady máme matroš. Jo, bohužel nemám to, jinak byste viděli, ale jsou tady i pěkné nazvučení, různý, jako hudba je tady pěkně udělaná tak, že třeba když něco uděláte, jo, něco si vám povede, něco vyskoumáte a tak, tak tam zazní taková pěkná hudba. Jo, je to fakt tady pěkně nazvučený, musím říct. No a tady si otvíráte různý ty projekty, že jo, vy je vyskoumáte a pak můžete ty věci používat samozřejmě, jo. Nebo používat. Používat samozřejmě, ale jako vycraftit si je. Nevím jestli... Jo, já jsem si otevřel tady to. Tady vidíte tu zelenou čáru, což už znamená, že je hotový. Tak vidíte ten progres. Takže jsem si otevřel optiku lasery. Takže já si myslím, že právě, že jak je ta optika lasery, tak při kraftění těch zbraní, že to bude právě ty zbraně upravovat. Co by to bylo v dnešní době za hru, kde nejde upravovat zbraně? Já si myslím, že už to musí mít každá. Já hra, jo. Já člověk, který fakt miluje zbraně, tak... prostě hry, které hraju, tak to mají snad všechny, jo. Všechny hry. No, nebo ne, jako ne všechny, no. Ne všechny úplně, ale... Většina her, protože mám radši ty realističtější hry, což jste taky mohli vidět na mých streamech, pokud jste tady na mých streamech už byl někdo z vás. No a co jsem to chtěl? Takže že mám radši ty realističtější hry. Tady moc research, nebo ne, jak jsem tomu říká, těch... No tam jsem ještě nekoukal do ty konzol, ale do těch, no do těch stanic prostě výrobních a výzkumných a tak dál, tak tady snad je jenom jedna, nicméně kouknu do navigační konzole. Jo, tady to si můžete zapnout i klasicky, když nejste na lodi. Tady to ještě nemám objevený. Tak, a teď, to hlavní. Jo, posádku můžete do té lodi dát, samozřejmě. Ta si pak plní určitý úkoly, samozřejmě na té lodi. A teď se dívejte, tady to se mi líbí. Je to dobře udělaný. I když je to takový skriptovaný, ale prostě je pěkný. No a teď už bychom vzlítli, samozřejmě. Jo, což samozřejmě teď nepotřebuju. Tak. Já teď ještě pro jistotu stlumím ten stream, protože se trošičku slyším. A nebo to byl... Ne, nebyl to mobil. Dobrý. Tak, a teď potřebuju teda ten Digipix. Jestli ho doufám, že ho mám v lodi. Takže vylezem přes inventář tady do... napravo dole vidíte cargo hold už. Dáme. A teď to vezmu přes všechno. Jo, vidíte, že tady mám to hodně a inventář, když kouknete na masu, na mas, nebo prostě na nějakou váhu, nebo něco, tak je tam toho hodně. Beryllium, další surovina, že jo. Jo, tady samozřejmě mám uložený různý věci, protože některé věci jdou refinovat na nějaký materiál samozřejmě. Jo, tady máte další ten oblek, to jsem říkal, že mám schovaný obleky ještě na lodi. Tady to je jenom ve sbírce, jo, rozbitá helma, která prostě, jo, můžete ji jakoby použít, ale v podstatě schodí vám všechno. Tady je další oblek, další ten
další surovina. Jo. Tady to je jenom na no, dá se to prodat, ale dává to, obnovuje to život. 5 bodů, tady taky, a teď je potřeba ten digipik. Jo, tady se koukněte, další surovina. Jo, katry tady mám, jo, kafí magi, vidíte, hodnota 55, na tom se dá vydělávat prostě, jo. Ale jsou tady, a já nevím, jestli tady mám, jestli jsem neprodal všechno náhodou. Neprodal. Tak máte tady různý tady ty jakoby sošky, když to tak řekneme. Sošky, jo, nebo nevím, jak to říct. A ty mají fakt velkou hodnotu, jo. Tady už vidíte třeba 655, některý mají 500, 400, 300, 200. Myslím, že pod stovku nejdou. Jo. Činky, taky. Tady, 105, jo. Digipix, tady je to potřeba. Jo, je to ono teda, co jsem si myslel. Jo, to uvidíte za chviličku, je to takový, taková optika a uvidíte pak zámek. Vezmu si všechny. A ještě jsem chtěl, jo, další surovina. Další. Další. Tady to je za 35 hodnoty, to jsem taky sbíral hodně. Jídlo, další surovina. To je ta obyčejná puška, tam jste viděli vylepšenou v mém inventáři, jo. Tady toxický oblek. Další surovina. Vrtáky taky mají docela hodnotu, jo, mají 90, dá se na tom fakt vydělávat. Další surovina, železo. Další surovina. Jo. No, tady další jakoby soška, se dá říct, no ona to je jako i akvárko, no, jo, nějaký 240 hodnota. Další surovina, jo, lead, co to je lead? Teď ani nevím, lead, to není ocel. Hliník, myslím, lead, ne, to je aluminium, je hliník. Já teď nevím, co je lead přesně, ty voho. No prostě, je to kov nějaký, a další surovinu vidíte. Jo, tady papuče, no. To je, a já jsem to sbíral prostě, že to má hodnotu, jo. Nezbírám, už nezbírám to, co má pod 30, tak už nezbírám, už to je zbytečný. Jo, toho najdete hodně, ale co má 35 a víc hodnotu, tak to sbírám a to prodávám pak, jo. Sošky samozřejmě, jo, lubrikant, jo, další prostě nějaký, nějaká surovina. Tady je ten, bez tlumiče, ten samopal. To je jídlo. Tady máte další surovinu. Mikroskop, další prostě hodnotná věc, jo. Mám 5 mikroskopů, už mi to udělá přes 1000. Jo. Tak, to jsou jídla. Tady máte další zdroj nějakých surovin. Tady máte další surovinu. Jo, tady další surovinu. Tady jenom, že mám pyžamo, další oblek jako... Já si přemýšlel, že bych tady ten si vzal v oblek a vzal, že bych ho nosil. Tady další nějaký zdroj na suroviny. Jo, tady to je helma od pirátů. Nicméně má menší staty, než co bych potřeboval. Tady máte další surovinu. Tady to... Další zdroj nějaký, nějaká surovina. Jo. Nůž. Další prostě zdroj nějakých surovin. Další zdroj. Tady v oblek. A tady tím se opravuje loď. Tady máte stříbro, že jo, další prostě surovina. Takže vidíte, jenom mám hodně jídla tady samozřejmě a to, další oblek jenom. Tady vidíte hodně jídla a zdravotnických těch jako věcí. Jo, tady další surovina. Další surovina. Tady to je zase jenom na
uzdravování. Tady máte další surovinu, vodu. Takže vidíte, že tady těch surovin, to je trilion, tyjo, toho. Fakt ta hra je obrovská, má toho strašně moc. Jo. Tady se ještě můžeme rychle projet, jenom ty obleky. Helmy. Tady ty zbraně, jo, na sbírání surovin. Puška, Maelstrom. Jo, jako ona se píše, že je to jako rifle, no, ale on je to spíš samopal, protože to má kadenci velkou a je to spíš přesně na bližší vzdálenost, no. Naopak, tady ta je zase lepší jako jako na nějakou střední vzdálenost spíš, no. No, tady ty kudly nebo nože, ty jsem ještě vůbec nevyzkoušel, vyzkoušel jsem jenom sekeru. A tady tou laserovou pistoli jsem taky nemám vyzkoušenou. No. 31 zdrojů. Tady vidíte surovin 31, že mám. Jo, a tady to je všechno 31 a to není zdaleka všechno samozřejmě. Něco už jsem využil, že jo, samozřejmě materiály na ten výzkum, jo, a tak dále, prostě ty vole, to si užijete. Kdybyste měli jenom lovit suroviny na nějaký výzkum nebo nějaký crafting, jako jo, ty vole, to je prostě šílený. Tak. Já si teď uložím hru. Nějaký dlouhý době. Tak. A digipiky jsem sebral. A teď vám ukážu, jak se ta loď může upravovat. Tak, a nevím, kde ten cápek je. Doufám, že nešel chrápat. Je, on je tady. Jo, tady máte kiosk. Obchodní kiosk. Takže když tady zajdeme k obchodníkovi, tak si dá tady různě věci prodávat. Já tady, když to vezmu, fyzika 30, tak, no, mi se tady ty helmy líbí, ale prodám je. Kolik dají? 91 value. Je prodáme. Paky, Deimos. 26, 29. Aspoň vyděláme něco. Amo, ne. Ne, tady to prodávat nebudu. Tak, tady je dobrý i na tom to, že vy můžete si přepnout do lodě a prodávat dál. A já jsem tady chtěl prodat jenom ty hrnky. Jo, chtěl jsem prodat jenom věci, které nejsou zdroj, jako nějaký zdroj surovin. Takže pardon, že teď budu trošku zdržím. Tady to nebudu čekat. Ne, ona to nepíše info, jestli to je, ale neměl by to být zdroj surovin. Činka samozřejmě. Jo, tady to má nějaký nižší ceny, určitě se budou různé obchodníků měnit, pak v Beskyho stromu určitě taky, když si dáte nějaký ten sociální skill, že jo. To určitě takhle v těch RPGčkových hrách to bývá. Mikroskop, super. Tak, no. Prodal jsem to hodně, 92, což je z Frontieru, jo, ne, já teď nevím, ne,
asi to není z Frontieru. Ne, není to z Frontieru. Takže zlodi, ale nějaký jsem inventář vyprázdnil. Teď ten osobní inventář, ten mám též vyprázdněný. A já si myslím, že si můžeme dát... Kde je ten? Anything I can help? Tady. You should inspect your ship for heat leeches every couple landings. U něj můžete opravit loď, ale můžete si ji opravit i sami samozřejmě. A teď se dívejte. On je to fakt pěkně udělaný ten editor, no. Jo. Předtím jsem vám ukazoval ten pohled, takže tak ale no přes to menu, ale tady ten máte přes obchodníka, vy si dáte stavitele. A teď tady máte zase nahoře máte staty, to jsou na zbraně, motory, štíty a nějaký ten fázový pohon. Jo. A vy si mu takhle dáte jenom pryč. Jo, tady jenom přesunujete, samozřejmě duplikujete, barvíte, jo, že si můžete tu loď nabarvit, dáte takhle a už to barvíte, jo. No a tady si dáte takhle a jdeme na začátek, jo, a tady máte nějaký ty, jak se jim říká, nástupní plošiny, base, to jsou nějak, já nevím, jak se zase v překladu base, ale zkrátka jsou to nějaký ty plošiny, kde se vystupuje nebo nakládá a tak. Rampa, base je spíše jako rampa, nebo bay, je spíš jako rampa. Tak, tady máte cargo, to je to skladiště samozřejmě, kokpity. Věřím, že jich bude ještě víc, jo, těch kokpitů. Dockers, můžete se pak na vesmírné stanice a jiné lodě, že se můžete připojovat. Motory, zase, věřím, že jich tady bude ještě víc, jo. Tak, tady jsou palivové nádrže, jo. Já mám, teď ani nevím, který mám. A myslím, že dvoustovky nemám, že mám stovky. Jo, a ty vidíte vlastně tamhle. Když to dám takhle, tak hned zatím. Já ji mám obarvenou černou a modrý proužky jsou tam. Nebo taky modrozelený. A nebo, no, azurový to není. Nevím, jak tady ta barva se nazývá. To je jedno. Tak, tady máte podvozek. Jo, tady ten mám já na té lodi. Tady to je ten gravitovanový pohon, nebo ten jakoby fázový skok. Jo. Hubs, to jsou nějaký ty prostory, že jo, pro tu posádku. Zase. Vidíte, že různě. A tu loď si můžete prodloužit samozřejmě, prohloubit, jo, takže dolů to může jít, nahoru to může jít, do šířky to může jít. Takže vy si uděláte skoro jakýkoliv tvar, ale musíte zase koukat na ty samozřejmě staty dole, že jo. Že ta loď, když ji zvětšujete, že jo, tak zase potřebuje nějakou sílu samozřejmě větší třeba na motory. Pak musíte řešit zase ten gravitonový pohon, nebo budu říkat fázový skok, jo. A zase štíty, aby vám to pobírali. A prostě je to tak nějak všechno se vším, když jsem ji zkoušel modifikovat tu loď, tak fakt jako zjistil jsem, že to je všechno se vším. Tamhle nahoře pak máte ty tři položky, že jo, kredity obchodníka, vaše kredity a kolik vás pak vyjde ta loď. Reaktor, ten nevím na co přesně potřebujete, ale jako samozřejmě to bude nějaký generátor energie. Bude nějaký jaderný reaktor, který vám vytváří elektřinu. Ostatně nalevo je to napsaný, že poskytuje elektřinu. Zkrátka elektřinu pro celou loď. Nebo pro všechny systémy na lodi. Jo, zase je to hodně. No. Piloting rank 3, takže prostě myslím si, že tam prostě, tady to je nějaký obchodník, že u jiných obchodníků zase bude něco jiného. Jo, a tady vidíte ještě, reaktor vám dává, no,
co jsem to chtěl ukazovat na televizi tím prstem. Nahoře, nalevo, vidíte ty čárky, to si v kokpitu, jestli jste hráli třeba někdy, jak se to jmenuje ta hra, ten simulátor vesmírnej, Elite Dangerous, jestli jste hráli někdy, tak tam to bylo taky a můžete si v kokpitu přepínat a dodávat různýmu systému různou sílu. Takže pokud vám zbývá energie, tak vy dáte, pokud vám nezbývá, tak někde uberete, někde zase přidáte. Reaktor vám přidá takhle tu sílu a vy tak nemusíte někde ubírat a naopak můžete dodat a vaše loď bude silněji střílet, bude rychleji obnovovat a mít větší sílu na štíty, větší sílu a větší rychlost na motory, na gravitonový pohon, ale říkám ten fázový skok, jo. Zbraně, samozřejmě, říkám, rychlejší střílení a tak dál, jo. No, tady jsou štíty. Strukturál, to jsem ještě nepoužíval, ale jsou spíš asi víc, no, jsou spíš kosmetický, že upravujou tvar lodi a tak, no. Tady toho je hodně, protože fakt vás nechají tu loď hodně upravovat. A jsou různé spoje samozřejmě a tak, ať můžete další stavět části, křídla a tak dále jsou tam. Jo, vidíte, že tady fakt toho je ránec. Zbraně. Jo, máte samozřejmě nějaký základní na lodi, ale taky jich není jako málo, no a tady už jsme zase zpátky. Jo, takže tady máme stavitel lodi, tady se dá upgradeovat loď, takže tady můžete ještě upgradeovat, jo, takže si zkusíme, že mě by se hodilo třeba upgradeovat reaktor právě, no, tak tady se dá reaktor to, ale nemám peníze, jo, a přidá mi to o 2, což já bych si dal hned do štítu a asi na tu zbraň číslo 2. A nebo obě dvě do štítu, no. Jo, takže to máme toto. No, ještě někde se dá ta loď se dá ještě někde to. Já teď nevím kde, ale ta loď se dá i přejmenovat. Teď nevím přesně, kde to je. Jo, tady je to. Takže dáte si flight check. Tady vám to ukáže. Když máte nějaký chyby, co jste zapomněli dát na loď, co máte špatně postavený, a tak dál, takže co máte opravit, aby vám ta loď fungovala dobře. To samé zbraně, co máte vybavený za zbraně, který máte vybavený, který naopak máte možnost vybavit a tak dál, jo. A tady dole vidíte X-ko, že se dá renamovat ta loď, nebo přejmenovat. Sorry za anglikanismus. Tak. No a můžete nakupovat lodi samozřejmě. Slabá loď, je to spíš, vypadá to, že to bude spíš nějaká cargo loď. Když na to koukám, kolik to má cargo? Mas 242. No, takže to vypadá spíš na cargo loď. Vidíte další, jo. Aspoň máte i takhle tu, že jo. Máte návrh, jak si třeba postavit loď, jo. Což je fajn i takhle, že vám to dá nějaký nástřel třeba a vy podle toho víte, jak co postavit, kam třeba. Protože něco musí být třeba zkombinovaný vedle nějakého, když to řeknu, bloku. Blbě. Takže, to je nákup lodí. Tak. On, ještě můžete se ho zeptat na cestu, když sem přiletíte na ten New Atlantis. To není žádný jako prostě spoiler. Prostě sem přiletíte,
tak vás tady ten týpek navede na různý místa, řekne vám kudy kam. A jak jsem říkal, můžete loď u něj upravit za 1000 kreditů. Tak, no, takže jsem vám ukázal tohleto. A my se teď můžeme teď pokračovat dál. A diplomatic visa? You got to be kidding me. On mi někde říkal ten cápek, že se dá někde objednat najmout posádka. A on mi říkal, že napravo je ten kiosk a nalevo, že se dá najmout posádka, ale tady nikde zatím nic není. Takže budu doufat. I když, počkat, kopnu semka. Cargo. A nic není schováno. A takže prej někde nalevo, že má být posádka. Storage, cargo, maintenance, storage. Entrance, tam, co je to cargo. A no, myslel jsem, že tady bude třeba ten počítač, kde se najímá posádka, ale to ne. Jo. Tak se koukneme tady na rozcestník. Arrivals. Back subject to search of threats. Tak seriously, to ne. But a notice to visitors. If this shift doesn't end soon, my man is... No, ten týpek mi totiž říkal, že... Ale, pomoč. Jo, ještě jsem chtěl jednu věc vlastně. My jsme u toho. Vidíte, já furt zdržu, tak jako, že na různé věci furt si vzpomínám, že všechno neřeším hned. Já jsem chtěl tohle. Tuto. Jo, ono mi to nedalo v Black, ono mi to dalo jenom tu šeltovku. Sorry, musím ještě pustit zase klimu. A nevím, kolik tady mám stupňů, ty vole, ale musíme. No. On mi říkal ten týpek pak někde, že mám, že si můžu koupit posádku. Nebo najmout posádku. A... přemýšlím, kde by to mohlo být. Barrett enjoys this establishment. He frequently buys chocolate here. Though I have informed him repeatedly, it is likely a significant contributor. Thanks for stopping in. Feel free to look around. Overweight. I can take care of transactions, and if you've got questions, just ask. Oh, please, take a look. Ještě bych chtěl říct jednu věc. Slyšel jsem, že by hra měla dostat později češtinu. Nevím, co je na tom pravdy, ale že by měla dostat za nějaký čas jako český překlad. No. Já nemám moc teda toho peněz a munice, jak jsem říkal, je tady fakt jako dost, jo. Tady to není samozřejmě zase všechno, která se dá koupit. Nemá to staty lepší, že ne? Ne. To porovnám a no, není tady lepší helma, no. Bohužel. Ten mám. Je tady byla aspoň lepší. Tady ta by se mi líbila, ty, ale ona má jenom... No. Přemýšlím, že tohle bych si možná vzal. Kolik stojí? 150. Ten by se dal možná koupit. Ty ve, tady to mi připadá mína, jak ty, když to měl být nějaký asasin. A nebo ty ve, ten... já nevím, jak se jmenuje teď ten z toho Death Strandingu. Ten měl taky, myslím, že to nějakou takhle kapucu tam. Jo, tady jsou čepice. A to je vše, jo. Jsem
Přemýšlel tady ten a tam je fyzická obrana. A ten EM, já teď nevím, co to je to EM zase. No. Necháme to bejt. Tak, tady toho mám hodně toho jídla, takže to nebudem kupovat. Deníky. David Copperfield. Jsou hodně, ale ty knihy jsou drahý. A zdroje, no tady máte 55 zdrojů, jo. Jo, surovin. Když to vezmu. A tady všechno jsou to suroviny. A zase to nejsou úplně všechny tady. Fakt tady je strašně moc toho ve hře. Těch surovin. To je až je to šílený. A ten se mi hodí. Digipiky, takže ještě koupím. Se mi budou hodit na to o ty vyrání těch zámků. Thanks. It's hard work, but it all pays off in the end. And I can't take all the credit. Gerhardt, my business partner, he does so much of the work behind the scenes. If it weren't for him, I don't know where we'd be now. Thanks for shopping at Jemison Mercantile. Your place. Your statue. Jo, já potřebuji ten digipik a ten už vlastně mám, ještě z lodí. Jasně. Počkat. Jo, takže tamhle tudy. Jsem šel špatně. A jdeme zase tím transitním vozem. No. A teď... Jo, dáme to. No, jak jsem říkal, tak ještě to zopakuju. Hra má tři režimy, takhle. Pohledu FPS-ko přes rameno a pohled třetí osoby. Myslím, že i u Falloutu takhle to bylo, že tam byl pohled třetí osoby a... Tak, a teď tady budeme otevřít tohle. Jo, tady máte takový optiku a je to taková hadanka. Je to minihra a zároveň prostě je to hadanka, že vy musíte hádat. Máte vnější kruh, vnitřní kruh, pak máte ještě třeba další kruh a teď se musíte zjistit, jak to bude pasovat. Jo? Tady vidím, že jsou takhle, ale zbyl by tady jenom jeden a tady už není na jeden místo. Takže já budu potřebovat asi tenhle ten. Takhle. Tak. No, a jsme tu. Tak pojď, Vasko. Tak. Super je, že on... Že... Sakra. Ty vole, si já to prdel. Poprvé, že bych se seknul nějak ve hře někde. To ne. Doufám, že ne. Ne, dobrý. Dobrý je, že v nějakých hrách prostě, když máte nějakou společnost, nějakého kolegu, NPCčkovýho nebo AIčko, takže třeba přes dveře, že se jako nějak nesmyslně portnou. Tady, když vezmu teď třeba například toho Vaska, tak když někam nemůže, dejme tomu nějaký vyvýšený bod, kam vyskočíte, tak tam se portne, jo, tam se jako portne. Ale přes dveře je super, když to vezmu, koukejte jo, já zavřu dveře a on si umí otevřít, což je prostě dobře, že tady ta animace je.
Je to zase vypadá o kus líp. Tak, já radši zavřu, kdyby náhodou sem přišla nějaká stráž. Ale co koukneme, jo, aha, budu loupit. Jak symbol za 12, 30, tady už jo, tam už bych měl ten, jak se tomu říká. Ještě nevím zase, jak se říká týho vadině. Kontraband, že bych měl. Takže, půjdem semka. Ten downloadic external device. Reset message. Tak. Já se ještě podívám, pardon. Dobrý. Jsem se tady kouknul, jenom přeci jenom furt někdo chce to, někdo mi píše. Ať už na Xboxu. Tak, record source, record type, record, co to tam je napsáno? Vůbec nepřečtu to, co tady to se píše. To je G? Pod tím asi... Ne. A receiver? Ne. Record? No to je jedno. To je důležité. Já kouknem semka, co tady je, jestli... Mají tady něco zajímavého pro mě? Vypadá to spíš, že ne. Všechno to je jako kontraband ukradený. A? Ale... Nebylo to potřeba ani. Ne, doufám, že se mi někdo nepřijde. Tak jo. Hajzlíky nejde používat, sprchy tež nejde používat. Tak, a můžeme dál. Ještě jsem kouknul, chtěl kouknul sem. Jo, dobrý. Tak, pojď, Vasko. Jo, jak si všimáte, tak s Falloutem ten interface je hodně podobný. Teď musíme evidence. Ten oxid uhličitý s tím kyslíkem, to je taky takový omezující tady, no. Jo, to musím celý obejít. Dobře teď. Citizens of the United Colonies, to the best of your abilities and to uphold the values of the Vanguard. Jo, tady to. No. Se dáme do toho transportního vozu. Ne, tak už ne transportní vůz. Dobře, takže jdeme tím. Jdeme do těch interiérů. Jo. A nevím, mělo by to být... Jo,
Jo, je to ten zapadákov. No. Je teda tady toho požehnání, těch úkolů zase. It's on the tip of my tongue. Tady ten nejdřív, ty jističe. Tady ten úkol, tyjo, ten mi trvá teda fakt dlouho, musím říct. Jo, ten Vasko se taky plete do té cesty dost často. Ale aspoň, že ho můžete posunout bez problému, že... Ale zatím rozkazy zkrátka dávat nemůžu, no. Doufám, že to půjde, protože ve Falloutu tam šli dávat rozkazy tomu psovi a... Tak doufám, že tomu robotovi to půjde též. Sakra, jsem si spletl tohle ještě taká. Kudy má? On mě to pošle zpátky, že? Mhm. Jake's is a good place to meet contacts. No, a tady konečně dokončíme pomaličku ten quest. You know you can't give Zoe anything, don't you? So you tracked it down. You've got something to show for it? Great. I'll get this back to Mass for analysis. I'm not stupid. I know Zoe probably made you an offer. I appreciate that you didn't take it. And I'm really glad we got to work together on this. Já jsem si mohl vybrat, jestli tu dám tady tý nebo tam tý. Mám, konečně čtvrtý level. So, looks like maybe someone thought they could hack into Galibank's system. In fact, looks like maybe they did. Don't want to claim you had nothing to do with this, Zoe? One small step, ty boho, to je ten... To by měl být hlavní úkol, pokud se nepletu. Ježišmarja. Spletl tlačítka, tyjo, těch tlačítek fakt neovládání tady je strašně moc. A znova, ne, dobrý. Jo, a teď jsem nechtěl hlavní, jo, once more jsme ty, step je ten hlavní úkol a ten jsem nechtěl teď. Já jsem chtěl, sakra. To jsem udělal, to jsem taky udělal. Takže activities. Je, furt ty tlačítka si začínám plít stejně zase. Tak to scientist. A kde? Ale fakt, jako, není to tady prázdný, je to živý. Ty NPCčka se chovají jako tady, se to líbí. Ať si každý nadává na tu hru jak chce, ale neobjevil jsem tady ani jeden bug, žádný FPS dropy, prostě fakt žádný problémy. A jestli někdo říká, že ty planety, na které cestujete, že to je tak na 10 minut, že to je jenom o sbírání zdrojů, tak zatím ty planety, na kterých jsem byl, tak jsem tam byl 3 hodiny, jako 2-3 hodiny, jako. Jo, na planetách. A jako, a furt tam bylo co dělat, ale šel jsem radši za úkolem. Nicméně na jedné planetě už jsem si vytvořil trošku základnu. Jo. To zase představí ten pohled. Tady uděláte outpost, jak to vidíte dole na tom X-ku, uděláte outpost, tam se dá anténa, udělá se vám taková stavební zóna a už tam můžete stavět, můžete si tam udělat přistávací plochu pro letadla, obrany, věže, těžící plošiny, solární a větrní elektrárny. Budovu si můžete postavit podle sebe, jak ji chcete, jo, takže si můžete udělat i různou jako základnu podle sebe, jak chcete, ať jste v nějakým bezpečí. Je to jako docela dost, no. Pak samozřejmě ten editor té lodi, že jo, už jsem o tom říkal dvakrát, takže můžete si postavit tu loď podle sebe, jak silnou chcete, jak velkou chcete, širokou, vysokou, všechno. Posádku taky můžete najímat, to se zjede, kde na to přijdu, protože bych jich fakt jel. I'm sorry, I really can't afford to be distracted. I need to get to the bottom of this. I am not staring, I am analyzing. This is important xenobiological work.
I work for the scientific division. Máme skoro 2 hodiny streamu za sebou. I've been studying this tree for quite some time, and it appears to be exhibiting some worrying signs. Are you familiar with this particular specimen? Look, I have a lot of work to do here. If you're just going to gawk, I'd ask that you move on. If you can actually assist me, however, I would appreciate it. I don't normally solicit help from random passersby, but it seems an exception is necessary. Would you be willing to retrieve some additional data for me? Jestli chcete, tak se i ptejte klidně v chatu, jo? Můžete se klidně v chatu ptát na něco a já vám odpovím na cokoliv. Co se týče té hry teda, jo? Pokud možno. Well, that's... Thank you. That's unexpected. There's a series of biosensors I've placed in various locations around New Atlantis, all calibrated to gather pertinent information. They've been running for long enough that I think it's time to collect and analyze their findings. If you would bring them to me, hraju na Xbox Series X. Ale 30 FPS na, a 4Kčko. Nemám 4Kčko délku, ale i tak prostě se mi to líbí. A 30 FPS já jako nevím. Prostě já nepotřebuji 30 FPS, jo. Neříkám, nemám názor ten, že jako víc FPS oko nevidí, 60 FPS poznám, ale jako já jsem na 30 FPS hrál ty ve X let a vůbec mi to nevadí, že najednou někdo říká, že prostě se to nedá hrát a přitom tady na konzolích starší generací se hrálo na 30 FPS. V podstatě furt. Biosenzor tady. Počkej, já tři. Jak daleko je? No, to mi neukáže. Půjdeme a půjdeme. Zkusíme tady ten. Víme, jak to vypadá. Jo, když už jsem dostal ten skill strom, aha, tak sem nepůjdu. Když už jsem dostal ten skill point, tak můžu znovu ještě ukázat ten skill strom. 5 položek. V každý vidíte, prostě fakt moc těch skillů je. A to není všechno, každý ten skill ještě 4x můžete vylepšit. Každý. Jo. No a teď já, co tam dám, asi ten oxygen by se mi hodil. Dobrý. Tak jdeme. Pojedeme ještě tím transportním vehiklem. Jo, což je dobrý taky vychcen, co jsem přišel na těch planetách. Že jak on se vám čerpá ten kyslík, jo? Když jste přetížení, čerpá se vám i při chůzi. Ale když na gamepadu nestlačíte, nedáte analog, nebo jak se tomu říká, prostě stick, když nedáte úplně dopředu a nebudete takhle jako naplno, ale když hrajete do půlky, tak jdete o trošičku pomalej, ale ten kyslík se vám nečerpá, i když jste přetížen. Takže, což je fajn, jako. We may be in a United Colonies city, but constellation. A teď nejsem přetížený, kolik mám kilo, kolik nesu kilo? 92 ze 100. Is an entirely neutral entity. And always has been. Jsem přetížený dost často. Fakt lootuju, co se dá, ať mám veškerý jako zdroje, co se dá, a i peníze, že jo, samozřejmě. Prodávám hodně. Tak, tady to je ten biosenzor. Já si furt budu blíz toho tlačítku. Kde je šipka? Už mi ukazuje šipky tady. Ještě by mohlo. Jo, ono to ukazuje šipky tady, sakra. Dobrý. Tady má, kudy má dál? Tady. Zase nevím, kam
Ty šipky se ztratily. Není tak poblikávej. A když jdu dobře, tak nebudu oblikat. Čekat, není tady. Není. Tak, čekat. Musím najít ten. Jsou tři biosensory. Jo, on je tamhle. Ty, on skoro nejde vidět. Tady je dobrý. Myšlím, dolů nepůjdu, tam bych musel transitním vozem. A doufám, že to není v tom Residential Districtu. On bude u těch stromů, ten biosenzor. No, sleduju furt chat přes nočas, nepíšete. Tak, to je další. Tamhle budu muset asi... Jo, tam budu muset do toho Residential Districtu. No, postava neumí plavat. Nebo plavat, potopit se neumí. Jo, vyskočit může. Tak. Ježišmarja, 240, 160. Přemýšlím, ke kterému je to blíž a já budu doufat, že to je tam, tady k tomu. Musím se podívat. Aha. Takže unknown Residential District Export. No, tak já půjdu k tamtomu, protože aspoň se to rozkoumám. Do prdele, ty vole, teď se mi stáhly půlky. Jako fakt tu hru můžu doporučit, moc se mi líbí. Půl roku předem jsem věděl, že ta hra bude pro mě na dlouho a že ji budu fakt hrát. Jako myslím si, že mě to bude držet minimálně do konce roku, jako jo. Nebudu ji furt streamovat, samozřejmě, že se člověk moc nesoustředí na ten příběh. Ale... fakt jako... moc se mi ta hra líbí, no. Tak, tak budeme asi ta... sakra, zase ten oxid uhličitý. Myslím, že to je CO2, je snad oxid... jo, je to oxid uhličitý. To není dusík. Dobrý. No, takže ještě zmíním... že ta červená čára oxidu uhličitý, když jste na planetách jiných, kde není kyslík, tak když běháte, vyčerpá se vám kyslík, začne se vám naplňovat oxid uhličitý, jakmile je to celý červený, začne vám ubírat, začne vám ubývat zdraví. Což když jste převážený, nechcete. Proto říkám jít o tom, že když máte ten styk takhle jako nějaký poloviny, nemáte úplně na full, tak to, tak se vám nečerpá ten styk. Hey, are you looking for eggs too? I've only found one so far, but I want to find more before anyone else does. So if you see some, can you tell me? V obličeji a ta mimika hodně mi připomíná taky Fallout. Okay, well, if I see any of those, I'll tell you. And you can tell me if you find any eggs. Miss Seng over at UC Distribution bought the one I found, and she said she might buy more if I can find them. I could really use the credits. Potkáte postavy, zadej vám úkol, ty jo, takhle naberete úkolu a ani nemrknete. Tak, a teď. Jo, to je vlak. Get a sensor from Wen Cheng? Jo, Wen Cheng. Wen Cheng.
Ještě rovnou se podívám tady, to bude nějaký bar asi. Welcome to Whetstone. Vole, jste udělali cestu, tak volky. Aha, to bude nějaká restaurace, takže žrádlo? Vypadá to, že jo? No jasně. Ale tak tady fakt nic nepotřebuju, žrádlo mám fakt moc. Ty voho! 1055 kreditů stojí tohleto. To není normální. Jo, tak je, už jsem měl jako tyjo, tady nějakých 13 tisíc a fakt jsem to všechno utratil za munici. Už se těším na skill. A zkusím to. A trošičku mě to lízlo, no, zdraví. 13 tisíc a utratil jsem to za munici, no, už by to chtěl fakt skill, kde dostanu nějakou slevu. A tady ta hra se v Bethesdě povedla, protože fakt se mi líbí. I'm pleased to report that our stocks are currently being maintained at 90% or higher. I'm sure we have anything you might need. Welcome to UC Distribution. Now, before you say a word, I am required to inform you that formal complaints cannot be filed until the customer feedback system is back online. I have been told it'll be up and running in 2 weeks, but you know how these things are. I am sorry for any potential inconvenience. Also, if you're here about a corporate account, I've been assured that deliveries will be back on schedule soon. Musím říct ještě, kdo, říkal jsem, editor postavy na začátku je hodně detailní. Vybíráte si tam, jaká ta postava bude. Jak to říct? Tam si vybíráte dvě takové položky. Nebo no, ve dvou záložkách si vybíráte, co ta postava je zač. V první si vyberete nějakou její, jak to říct, profesi, bych to mohl říct. Jo, profesi, a tam jsou nějaký základní skillsety, který máte ve skillstromu už otevřený. A I've got lots of orders to fill here, pak tam so máte další. If we could wrap this up. Moment, ještě to řešíme. Jordan? That kid's in here every other day with some random thing he found. Trying to get credits. Yeah, I took pity on him. Why, what is it? Oh, really? Well, you can have it back for what I paid for. Plus, a little extra. Let's call it a convenience fee, shall we? No, jasně, že jo. Jsem to neměl říkat takhle. Ale, stovku. Pleasure doing business with you. Tak, teď to řeknu. Takže máte tam potom druhou záložku a tam si vybíráte třeba například reputaci, že má k nějaký frakci vaše postava, jo, že má k nějaký frakci lepší reputaci, nebo že dostane od té frakce za mise víc zaplaceno, ale zároveň se vám deaktivuje druhej nebo jiná nabídka, která je třeba z protifrakce, jo, nebo tam máte skilly, podobný jak to bylo i v Kingdom, kam byl Deliverance, jak tam byl třeba skill divoch, že v divočině, a pak tam byl, já nevím, jak se jmenoval ten druhý, něco jako tyvo, já nevím, jak se jmenoval, ale bylo to jako, že v divočině, že se vám snad zdraví obnovuje líp nebo něco, a pak bylo jakože ve městě nebo v civilizaci. Tak a to je i tady, že třeba na planetách s kyslíkem, že máte lepší staty, já nevím, třeba pro staminu, dejme tomu, nebo pro zdraví, ale na planetách, kde kyslík není, zase to máte horší. Nebo zase naopak to je, že jako na planetách bez kyslíku, že se máte líp, ale zase na planetách s kyslíkem je vám hůř. Jo,
A prostě jsou tam různý takový. Já jsem si tam určitě, já jsem si tam nechtěl dávat právě to, že budu mít lepší nějakou reputaci, že budu mít, pardon, hýbu tady s kabelem u Jacku a různě s ním hýbu, tak to tam, aby to tam neškrkalo. No, já to takhle ohnu radši. Pardon, jestli to tam nějak škrkl. A já jsem si tam nedával, že budu mít reputaci k nějaký frakci, to jsem nechtěl. Chtěl jsem, ať je to ke všem neutrální nějak, nebo ke všem stejný, ale dával jsem si tam, pardon. Jo. A, ale přidával jsem si tam, já teď nevím přesně, skilly, takový neutrálnější spíš, já nevím, co to tam bylo, že budu snad mít lepší vyjednávání, nebo něco takového jsem si tam dával, spíš takovýhle, jako jsem si tam dával ty položky, jo, ne něco, co mi zásadně něco ovlivní, jako. Spíš něco, co ne, jako, spíš položky takový, který neovlivňuje jedna druhou. Jo, jako třeba s těma frakcemi. Oh, well, certainly. Tak, no a tady jsou nový zbraně už. Oh. Tamto nůž. Ty, ten bych bral docela. No moment. A... zbraně z toho, Maelstrom, Titan, prodám aspoň jeden, kdyby náhodou, až budu mít tu posádku. Já vím, že budou třeba lepší zbraně potom, ale... Tak, a teď jsem chtěl... nůž. Kolik jsou? 500. A tady ten už jo, tyhle. To mi líbí. Třeba bude na stealth. Tak. Tak, tady tu mám, ale už... Tady tu máte jako ze základu, od začátku, ale já už jsem si koupil právě tu tlumenou. Laserovou pušku mám. Grendel, ten mám ten modifikovaný, lepší. No, automatický pistole, ale zase ono to bude mít accuracy blbý. 67,9 accuracy. Tady to má 67,5 a to není automat. Je tady fire rate 50, fire rate 40, tak to není automat. Ale tady to je automat, asi. Long barrel, reflex, armor piece, racing round 71,2. Jo, ale protože to má optiku. No jasně. Modified size star, jo, tady je taky tě, a to. No, takže jdou. Budou upgradeovat zbraně, už je to jasný. No, a takže tady je stejná zbraň, ale tlumená. A tady solstice, ale tady tu laserovou zbraň mám už v inventáři, ale no. Ty vole! Smart gun. Což je jasný, co je, že jo? A je to proti armoru, takže proti pancéřový náboje to má, nebo no, protipancéřový, takže každou neprostřelnou vestu a tak dál. Ale stojí to 38 tisíc. Rapičat, to je para, že by to mohla být... Aha, to je brokovnice, jsem myslel, že to bude ta puška ostřelovací. No, proč ne? 15x25 COL shell, zase to jsou jiný náboje, které jsou do klasické brokovnice. Sidestar, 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 ty vole, a tady klasicky, no, dobře, budou tady upgradeovat zbraně. Tady je ten buset, tady Sidestar ještě, no, proč ne? Munice, tu nepotřebuji, no, ty vole, 50 kalibr, vypadá to, že tady to by mohlo být kalibr 50. Jestli jo, tak a bude to ostřelovačka, nebude to nějaká ta, tyhle, tak to budu chtít, no. UC Marine Pack, Airborne, a má to menší corrosive radiation.
Na bojový je to dobrý, ale na obranu proti horku, koroziv, to jsou nějaký kyseliny, myslím, že koroziv jsou kyseliny, radiace a airborne, jestli to je proti kyslíku nebo něco takové, jakože když není kyslík, nevím. A je to basic boost pack ještě, a je to, není to žoldácký, ale je to jako vojenský nebo mariňácký batoh, no. Helmy, tak tady to je pěkná. Tyvé, tady ta helma je pěkná, tyvé, musím říct. Sice bych si představil to sklo, kde by bylo trošičku víc do šířky, ale se mi líbí tady ty vojenský takhle jako věci, když jsou. Fraggranát, jiná, jasně, to nepotřebuju, a tady no, tyvo, to je prostě strašně moc těch surovin. Dobrý, to stačí. You mean besides providing a pleasant face for customers to interact with? It's all in the name. We distribute materials and products all around the United Colonies. Never a dull moment. Always something going on, and four other things we need to be ready for. I know some people don't believe it, but we really do the best we can. Wouldn't still be working here if I didn't care. No, dáme si ještě tak půl hoďky a you're always welcome back, if you don't mind a bit of a wait. Že máme přes 2 hodiny streamu. Tak. Myslím si, že to uděláme tak, že uděláme quest a pak nějak tak poletíme do vesmíru asi. I když jako dáme ještě víc streamu, asi určitě zítra dáme nějaký večerní. A nějaký tlouštík, ty. Konečně Discover Commercial District. Takže tady půjde, ale si distribution Gal Bank. Gal. Moment. O té Gal Bank se mluvilo a teď. Outland. To vypadá, že to je. Třeba ten. Galbank. Tady je uzavřeno. Doufám, že ne. Takže se dá krát z těch. To je dobrý. Co mi to ukázalo? With Galbank, I do hope you're taking advantage of our remote transaction bank. Well, listen, I have a lot on my plate right now, and you don't look like a new hire stumbling through their first day. Who exactly are you? Constellation? As in the elusive and mysterious Constellation. Oh, wow. I used to read stories about you guys when I was a kid. Wow, this is perfect. Kismet, really. I have a business proposition for you that could help us both out. Very lucrative. So you see right through me. You've got a good eye. You are just the person I'm looking for. Well, confession time. I might just be a little desperate. See, the world credit analysis, you know, dealing with deadbeats and reprobates is, it's a tough field. And what I need is a ringer, someone that can collect some of our top delinquent offenders. What I need is you. You work with me, and the fee you get will be huge. Hmm.
if you haven't noticed, and I'm guessing you have, the settled systems is big, like really big. Bankers. Someone gets seriously underwater, they skip the system, and it's a real pain to track them down. Sad truth is, we can't track everyone down, so credit analysis always has a black eye when reporting to the higher-ups. Oh, I can tell you're eager. That's good. But we'll start small and work our way up to the worst offenders. Yes! So, we got a Galaxy-class con man took out a loan to franchise a restaurant. Turns out, surprise, it was a scam. Peter Maliki jumps system. Now, he's holed up in a literal shack in the middle of nowhere. Can you believe it? The job is simple. Get Dieter to pay. And we don't want him dead. We don't want him hurt. Just close his account like an honest citizen. Well, I mean, yes, we're not the only ones looking for him. And you don't dome up on a dust ball unless you're serious about dodging your civic responsibilities. If he dies, then his assets go to probate, and we can get paid. So if he forces you into an it's you or him situation, it's A-okay for Galbank's bottom line if you choose him. But I cannot stress this enough. This is not the ideal outcome. We wanted him liquidated, and we'd have put a tracker on him. Well, you may need to lean on him, scare him. Nothing illegal, just talk to him. And don't listen to any sob stories he tells you. Any job I give you, I guarantee there's not some poor sick aunt that needs credits for surgery. These are scofflaws, scum, flagrantly violating the terms of their gal bank agreements. No, když tak koukám, tak hodně, hodně tady streamerů hraje Starfield. I'll send over all the details. You find Dieter and bring his account current. No, tak jdem na to. I hate to end on this note, but you know, not everyone's a straight arrow. Cut a deal with Dieter. Honestly, I have no way of knowing. But don't expect any more jobs from me. Best of luck. I believe in you. Sakra. Takže to není někde v háji. Že jsem ještě nesplnil ten úkol s tím, ale já bych měl asi splnit ještě nejdřív tam ten úkol. Tak, on bude určitě, no, tak možná budou ve stejným. No, a tu češtinu jsem zvědavý, jak jsem, jako je to jenom takové, jako slyšel jsem od někoho, jo. Není to žádná oficiální zpráva, slyšel jsem prostě od někoho, že má být začas ta čeština. Ale, to je otázka. Zároveň ta hra nemá mod, jak se to jmenuje, možnost modů na konzole. Nevím, jestli bude mít na počítač. Fallout měl mody, má mody i na konzole. Nevím, jestli to třeba zpřístupní časem, ale ta čeština jako mohla by být možná, protože o Starfield bude hodně velký zájem. Nebo je velký zájem. A, deliver sensors, tak přemýšlím. Já to ještě, tak já splním tady ten úkol a pak jdeme vybírat. No a až Starfield mě jako ne donutil, ale že jsem chtěl streamovat, když to tak vezmu teď. Naposledy jsem streamoval ten Halo Infinite a to už, ty už je nějaká doba. To už ani nevím, jak daleko ten stream
Hello, Bill. Já se tady jenom podívám, pardon. Ale nic tady není. Já už jsem i zrušil snad ten rozvrh hodin, pokud se nepletu. Jo, musím tady ještě upravit pár věcí, že jsem nějaký sociální sítě zrušil. Pardon, to bude hodně, tady je mít řeč profilu. Jo, to vrch jsem zrušil, toho streamování. Nevím, kdy byl poslední video, nebo video, ten stream. A to já si myslím, Hello jsem hrál někdy minulým roce, myslím. I appreciate your assistance, but I still need all of those sensors. So you do. Wonderful. I'll just take these, and we'll see what they have to tell us. All right, we'll just upload the data and give it a moment. Uh-huh. And just another moment. Yay. It is working, isn't it? Tak si hňu. There it is. What a relief. Now, let's see. This is... Well, it's... Oh my. On tak. Ty Yodo. Well... There's good news and bad news. The good news is that my suspicions were correct. There is something wrong with the tree. I will report my findings to Mast immediately with no small amount of satisfaction. The phrase, I told you so, may even be uttered more than once. Well, from a certain point of view. In an admittedly somewhat selfish manner. The bad news, as it were, is that the internal composition of the tree is changing. In this particular case, the tree is now regularly emitting ultra-low frequency sound waves. They're nearly imperceptible now, but they're growing in strength. This is something we've never observed before. Depending on how large these waves grow, consequences for the city could be disastrous. I must consult with my colleagues in Mast at once. Thank you for your assistance. I hope these credits are adequate compensation. Tak jistě. Super. The data from the biosensors speaks for itself. Tak, jdeme na úkol ten na vybírání poplatku, nebo spíš, jak se jmenuje. Ale kde to je? Ale jdem na to. Tak to není tady v tom Residential Districtu, škoda. Do you think we should cut down on our meetings? That might help productivity. Go for it. Spaceport dokonce, jo. No, takže já poletím pryč. No. On to tam říkal něco, tak jo. Jsme ne, mě nevadí, ale aspoň vy uvidíte loď. Takže budu zlítávat. Pravděpodobně. Ale vypadá to, že... Začalo pršet? Fakt, že jo? Takže jdeme do lodě. Tady asi toto... Tady asi to nepůjde, co? Tuto loď. Děli.
A jdeme na to. Jsme tu. Tak, tady je samozřejmě taky pohled z třetí osoby. Tak, teď letíme. Tak, tady na nás objem tady to. To stačit. Doufám, že nás nepotkají piráti, ale nebyli by. Tak, a teď kam bysme měli jet, letět? Jameson... To nepadá, že tady. A tam. A sakra. Scenario. Tady už jsem byl, myslím, že to je... Jo, je to ona, ta planeta, to. A skena nebyl, byl, jasně, takže poletí se. A Creed, tady mám tu základnu. A, aspoň si zatím je pro stříbro. Jo, není to jako v Nomenská, že tady prolítáváte atmosféru a všechno do té země. Nebo na tu planetu až a dokud nepřistanete. To třeba, jako chápu to vůči velikosti hry, ale... Říkám trošku, že mi toto nechybí, no. A sakra. Něco se stalo. Tak nestalo? Tak všechno funguje. Aha, ale... Need power 23. Počkat, a kolik voně... 6. A 6, aha. Tak. To je světlo na zajetí, dobrý, potřebujeme tohleto. Doufám, že mám... Na kolik? Na 3? Ne. Jo, na 3. Dobrý, to stačí. Snad 6. 12, 18. A dalších. 12. No, tak to je fajn.
Tak. Jde vidět laser? Jde vidět laser. Dobrý, mám to tady obráněný. Power 23-30 mám celkovou, dobrý. Takže tady máme jednu střílnou. Tady někde je ta druhá střílná. A sakra, tamhle je kryt. Ups, ona se to točí, dobrý. Tamhle je kryt. Tady je další střílná. A tady někde je další střílna, tamhle. Jo, a tady vidíte zemi. Koukejte se, jo, já vám něco ukážu, čekat, kde je to? Tady. Jo, tady když kouknu k zemi, vidíte, že nic se neděje. A teď ten přechod uvidíte tady. Jo, a že tady je... Oskenujete to a silver je tam jako nejvíc. Jo, a... Právě... Vám to ukážu, co to... Tady máte... Tady to postavíte sem jako první, tady to je outpost, to jsem postavil tady to jako první, jo, to žlutý, to je ta stavební oblast, do které můžete stavět. Tady máte extraktor zrovna stříbro, protože tady v té zemi je stříbro, takže jsem sem umístil ten těžící stroj na stříbro. Solární elektrárny, ty jsou jasný, ty už jsem stavil, takže víte, a tady je obrana před organismama. Jak, nebo organismy, tyhle, kam zmizel ten kryt? Támhle? Není támhle? Není. Tyhle, oni blbí, že oni splývají, oni jsou takto vyčuraný. Támhle je kryt. Já ho zkusím sem přilokat. Tak pojď. A, ah, dobrý. Víš, že už začínají. Snake attacks, hezký. Tak jsem udělal skill. Tak pojď. Op, hotovo. A vezmu tohle. Tak pojď. A další kryt jde. Oni utočí, tady ty utočí spíš ve skupinách. Ferit. Bom, rakovnice prostě zachrání všechno tady to. A to je jenom chlorin, další, to je další surovina, jako je šílený. To teramorfa, ty vole, to, no já bych vám ho ukázal, ono je těžký ho složit, ty. Ani ne, jo. Tak, koukneme na suroviny. A já zatím nikde nevidím žádné surky. To je ten root dust. Což je další surovina, ten root dust. Já jsem ho lootnul. No, já už jsem vám vyloutil předtím. No, tady. A tady argon. To je plyn, jako plyn, že jo? A koukneme, jestli jde sbírat.
storage, structures. Já tady dopravě ty budovy postavět. Jídlo a tak dál. Co to bylo? To. Jo, rozhledna. Hezký. Tak, to je do interiéru, defense. Co to je, tyhle? Tikturet. Jo, laser. No, větší laser. Tak určitě balistik, tak určitě tady budou třeba možná i raketový potom, víš, a tak. No vidíte to, tak tady to jsem třeba tady neměl předtím. Pokud se nepletu. Aspoň si teda pamatuju. Engineering. No to je jak Vasco, tady to. A já jsem potřeboval... Ježišmarja, kde to je? Tady. No, ale helium. Nemám helium. A nemám a silver. Teoreticky bych ho ještě se mohl dát jeden. Jestli tady nejde dát jenom jeden na tu plochu. A do chuja. Tak to se nemělo stát, že tady ta planeta není na to. Kyslíkem. Nebo s kyslíkem, jako, no. Jo, aha. Jde. Tak si dáme tady pro to, pro střídro. Jde plno. Tak. A co jsem to chtěl? Jo, já jsem si sem zajel pro ty surky. A koupnem. Jo, tady už je. A, ah, voda. No, jenže taky nemám ten těžící stroj na vodu. Co je tady? Nic, takže jenom... Vám, že to nejsou ty skákací svině. Ty, já už jsem se z nich jednou lék. Na 10 metrů, že to jde. Prčic. Tady to třeba... To mě vždycky štve v každý hře, že tam vyskáčete, ale nevylezete. Když to v nějaký hře takhle je.
Jak ty v nějakých hrách zase vyleze ten nesmyslný krpel nahoru, ale pak je to tady to druhý, že nevylezete takhle kopytom, ale vyskáčete, jo, no, tady je zase voda. Dobrý. To je lít, ne, tady? Jasně, že. Metrů. Tady a tady. A zase lít, super. A ještě pět. A mám skill. Tamhle je něco většího. Lead, super, ten se hodí. Do prčic. Hudba vždycky upozorňuje, jasně. Co to je? To je jak nějaký tank, ty vole, ne? Ne, houby, to je crater. Houby, jo, Creed Stalker, aha. Ej, hňupe. Já nemám laserovku. Zkusíme tohleto trošku na stealth. Paráda, ty vol. To jsem nečekal, že bude takhle silný. Do prdele. Život, to je žádný kyslík. Do prdele, on je tamhle. Hej. Kde jsi ty, chuju? Jsi tam seknul, ne? Ty hňupe. Jsiš tam. Co je dobře udělaný ty, no. Mimozemšťani jako. To je další tamhle. A už mi přijde, že se zhoršou. Mimozemšťani. Ty vole, on je vzal všechny, jo. Jsou hrozivý, no, ale jako pohoda. Štve mě, že nemám tady toho Vaska, tyjo. 15 XP, ty vole, za co? Já jsem v klidu, střílna je v klidu tady. Počkej, já jsem přetížený. Nejsem. Tak nevím, proč dostávám tak rychle ten. Aha. Aspoň se si ho teda nevšim. Je novej? Není novej. Creed Grazer a Creed Stalker, takže to jsou dvě. A ještě pak je ten Xenomorph.
Xenomorph se jmenuje. Myslím, že... Počkej, a jak se jmenovali vetřelci? Ty taky byli nějaký xeno něco, ne? Vetřelci byli taky nějaký xeno. A xeno... Nevím, jak se jmenovali. Vetřelec z filmu Xenomorph, myslím, že byl vetřelec, no. Nevím, jak se teď jmenoval teda ten. Revision Tower, tam už jsem byl a tam je právě ten Xeno Sraj. Ten hovod, jak tam je, no právě, ale... větší skilly na to, no. Protože, jako já jsem ho už jednou zabil toho, no, já prostě teď nevím, jak se jmenuje, takže, sorry, ale... je to těžký, no. Zabil mi dvakrát. Zničil mi dvakrát toho robota, toho Vaska. Aha, break safely, takže mám něco, remove environmental damage. Sakra. Nevyšel tady nějak to. Jak se nedělil, že mi poškodil helmu nebo něco takovýho. Jak si mám vzít tuhle tu docela ještě, no. A je ten život zpátky nedostanu, takže to mám Bůh ví kde. Tak, a co jsem chtěl? Už asi vyletím. Stříbro se hodí. To opravilo už automaticky, dobrý je to. Podívám se ještě na ty zbraně. Tohle, sakra. Jasný, 20, 52, 3, aha, takže tady ten, no jo, jenže, no, díky tam, tady ten je jenom semi-auto, ty jo. Tady ten má zase stavový efekt nějaký přidal, dobře. Tak, co dám? A já jsem řekl do 6, no. Vidíme teda ještě tady to. Nějaká znělka, tak mi přijde, jak když je z toho, z Hunger Games, tyjo. Tady ve Starfieldu.
Tak. Čekáte, jo, takhle jsi to dělal. Tak to je super taky. Si dám jenom takhle ten hat a to. Tak a co dál? A sakra. Tak to udělám jinak. Jo, kryt. Já nevím, jestli ono to půjde, ale... No, ono to... No, uvidíme. A teď sám nevím. A sakra. Teď jak kdybych to osli... Že by šli ty... Piráti? A hobbit... Já nechci ten... nebo systém. Tyve, já se potřebuji portnout tady do toho. Level 15 potřebuji na to set kurz. Bude tam. On nejde nastavit set kurz. No. Zkusím semka. Jo, tady jde. Pak to dáme takhle. Aj, já nemám fuel. Krist. Magret, Danra. Anselon. Tady to je parádní. Lead, ferit, water. Argon. Tady bude silver na... co jsem to chtěl? Space Station potřebuju, sakra. Já, Star Station, ne Space Station, ale tak on to jedno. To teď? Musíme to ještě jinak. Alpha Centauri, to jsem potřeboval, sakra. Člověk něco chce a to, už mi to nemyslíte, já jsem dneska nespal, já jsem ze včerejška na dnešek nespal moc. Nebo vůbec teda. To asi přestávám myslet, teda. Prčic. Bude to tady? The Eye, Jemison, tam jsem byl na Jemisonu už. To je Alpha Centauri, ne. Ne. Moment. Mandar. Sam. Gagarin. Chlory.
plyn. Argon. No jo. Chlorin, tyvo. Mining outpost. A teď Alpha Centauri. No, a teď kde je? Ship, to ne. Hauli, to ne. Gagarin. Landing Gagarin, to taky není ono. Sakra. Na Alpha Centauri mělo být to město. Já jsem úplně blbej asi. Na Grison mu myslím, že byl, ne? Ne, Extreme Environment, tam už bych nepřežil. Já jsem asi blbej. Ty vole. Joj, tady je. Takhle to blbě udělaný, no. Já bych potřeboval na ten. Zkusíme semka. No, dáme ještě chvilečku a konec. Potřebuji hlavně to palivo koupit pak, ať můžu doletět na jiné planety, ale já bych třeba větší to, víc peněz, abych koupil palivo nádrž ještě jednoho aspoň na loď. Aspoň ty peníze drží člověka v tom, že tu loď úplně hned nenahází jako hey, to. What can I do for you? Got anything you need to offload? Trade authority is always buying. Kiosk. Right. Sure. Have at it. Tak já to zkusím. No, ne, takhle to potřebuji udělat. Tak. Jaj. Sakra. 100. No, helium. To vlastně nemůžu na té planetě najít. To kdybych měl, tak na helium lítá teda ta loď. 1650 pade stojí 200. Ta má kolik? M10, M20, to mi jak prdu, ty vohu. Tady někde volný slot. Asi něco. Tyhle, to si až srandu. Já nemám kam dát ten tank. A nebo to udělám ještě jinak. Je error, sakra. Ship has unattached modules, jasně. Jenže já nevím, jak se attachují ty moduly. Koukám, select. A tak to bude asi tady ten, ne? Joj, počkat, to je tady ten. Ježišmarja. Mě to fakt přestává myslet už, tyve, jak jsem to. Začíná mi fakt
trošku. Tak. Blbý, že se smazali ty původní barvy, co tam jsem vybíral v tom Recent. Co jsem používal ty barvy, ty ve, tak to je na prd. To mi štve. No, to není ta barva, kterou bych chtěl. To už je, ne, to je moc modrý. Takhle nějak by to mohlo být. No, ale to je moc zelený zase. Takhle nějak ještě to zmavím. To je zase moc ještě. No, to je ona nějaká takováhle. No, já si myslím, že... Ne. Takhle nějak to je ona. To je zase zelený hodně. Sakra. Takhle, to je ona. Tak a je potřebuji tmavší. No, to je ona. Zlato potřebuju někde. No. To je v podstatě ono, ale ono to není moc svítivý. Já jsem to měl víc takový jako neonový. No, takhle to už mi přijde, že by to mohlo být. To už je spíš ono. Jo, to je přesně ono. To jsem tam chtěl. Akorát mě štvou ty bílé čárky, ale to nebylo na těch menších těch, no. Akorát, že ta barva mě štve, že nejde uložit, no. Sorry za moji detailnost, ale, nebo jakože jsem takový detailista, ale... Prčic. Jo, jsou to držáky, což by šlo možná. A zlatá je v... To je sorry, že jsem teď tak zmlknul, tyve, protože fakt jako trošičku to leze unava už do hlavy. Ještě si dám asi druhý energičák dneska. Jo, tady to je zlatá, tak nějak co bych potřeboval, no. Thank you.
Tak, to je ono. A... Mobility 70, no hodíme. Tak, máme víc teda paliva. Balistika, lasery, misail, jasně shield, hygiene, tady. Jedenáct tisíc auto bolí. Teď bych potřeboval... ta loď toho, jestli nepotřebuje opravit. Ne, nepotřebuje 100%. To je dobrý a teď kouknu, jestli tady není... No, kde natankovat? To je taková, to je tak jako taky otázka, ty vole. A, digipik, parada, kolik stojí? Al, 6, jo. Aha, to je sol. Tak nic. Paliva. Fuel. Aha, ona už má 70. Počkat. A měla 70, tam ta 200. Dvostovka nebo měla. Need some work done? Víc. Sure, have at it. Tady, už to ne, tady je to jenom na zbráně. Prčic. A tady to je balistika. Bych to chtělo tady tyhle balistiku ještě další. A jenom kvůli prsta. A ježiši, jak se to jmenovalo, ta zbraň. A Mauler 104L. Autoka... Oh, jo. Dobrý show. Au. Air laser. Missile launcher. Au. Teď ještě. Kolik mám peněz? 5000. Něco mě napadlo. Tam šlo. Podvozek je, víš, no to by šlo, ty vole, raketa takhle, raketa, ty vole, ale by to, když to bude střílet, ona se to lokne, aby mi to nesestřelilo trošku loď, snad ne, a já potřebuji na víc věcí počkat, co se tady děje. Jo, má víc než 3 different zbraně. Rozdílná zbraně teda. Nedokáže víc systému. Beam, elektron beam. No já jsem potřeboval. Ta balistika, ona je na, jako hodně dobrá, tyjo. Když rakety nabíjejí, tyjo, tak balistikou fakt se ubírá dost. No. No, to je něco. Oni, takže dva lasery, dvě hlavně na balistiku, v zbraň teda dostal ještě vodost víc. Třeba asi víc ještě elektriky. A... A tady jsou ty rakety. A tady ty rakety jsou klas A.
Tady to je klas A, range 4000 range. Taky, fire rate 1. Taky, 36-36. Tady to je lepší. Tak, jo, no, a co jsem to ještě... Jo. Šel bych sem někam přidat tím. Zpomaličky. No, jenže... Ani prd. Tady ten reaktor. Chce to víc peněz, no, ale tady ten reaktor, abych mohl vybavit víc zbraní a tak dál. No, zbraně víc, to vybaveno. A jo, a ten... Ta nádrž, no, ta je na prd. Třeba víc peněz. Třeba aspoň 20. A jo, jenom peníze vlastně. Kolik je plus 7, tak je to akorát. To. Tak tady je cargo hold. Já jsem nevěděl. Aha, kapitán Locker. Taky nevím. Ty vo, to jsou ty zbraně, no. I když já jsem tolik zbraní zase nevzal, když já jsem jenom vzal ten combat knife, jestli se nepletu. Manuál 36. Munici ne. Ty vo, co jsem ještě vzal? Smiouda. Tak a... Šedesát, paráda. Tak jo, to máme vše? Tak, jsem vám ukázal pro dnešek aspoň trošičku takhle nějak snad hru. Máme to... Tyvo, 3 hodiny a 3 a čtvrt hodiny. No, takže snad se vám to líbilo. Říkám, a snad jste i viděli, že hra je obrovská. Má co nabídnout. Jo, má to detailní editor postav na začátku, jak jste viděli teď i stavitel prostě těch lodí, jak si je můžete upravovat, jasně. Abyste mohli jít jako dál do vesmíru, že jo, a abyste mohli bojovat se silnějšíma nepřátelema ve vesmíru, nebo s loděma, jo. Questů, mrtě, klasický RPGčko, zbraně,
Jo, tam myslím, že to bude jako i Falloutu 4, že když craftujete zbraň, takže si ji upravíte. No. Na planetách si můžete vytvořit základny, těžící stroje a tak dál. Na těch základnách pak můžete vyrábět, že jo, že si tam všechno dáte. Zase jako ve Falloutu je to podobný. Obecně je tam docela jako hodně mechaniky z Falloutu, nicméně ta hra je prostě je nová, je pěkná, jo, a mně se strašně moc líbí. A ať si říká každý, co chce, ale já jsem žádný bug neviděl, planety jsou nadlouho, jo, ať už sbíráte, nebo objevujete něco, prozkoumáváte, bojujete s nepřátelama, prozkoumáváte základny, stavíte základny. Jo, je tam, jako fakt toho je dost, takže pokud někdo přemýšlíte nad hrou, třeba vás Titan stream přesvědčil, zároveň Titan stream bude i na YouTube mým. Ostatní streamři vás doufám, že přesvědčí třeba ve Starfieldu tež. Jak říkám, slyšel jsem, že by tam možná měla být čeština, jo, časem, ale je to jenom jako jedna bába povídala. Nicméně někde se to určitě bude psát, jo. Já se kouknu, ať to máme když tak rovnou černý na bílým, tady, že to řeknu. Takže moment. Starfield čeština je oficiálně potvrzená, hráči si však počkají. A je to tady. Takže to tady teď máme, hned teď řečeno. Takže... A ještě jedna věc. Nejočekávanější hra roku 2023, Starfield, pravděpodobně dostane hned několik verzí české lokalizace. Své práce na něj již oznámilo několik veřejně známých osobností s využitím AI a stejně tak překlady her EU, kteří to vezmou starou známou cestou, díky které hráčům nabídnou tu nejlepší možnou češtinu. A je to tady, máme to tady černé na bílým a zároveň první AI čeština pro Starfield je dostupná už ke stáhnutí pro počítač na sektor.sk. Na sektor.sk je čeština pomocí AI, nicméně AI překladač už mi jsem si stahoval do jedné hry a pokud je to, co si myslím, tak to nemáte přeložené hned, ale objeví se text, nějaký titul, zvlášť když mluví postava. A jsou tam titulky, které blikají třeba po 5 vteřinách, tak to nepřeloží. Málo kdy to přeloží. Ale když je text třeba, který je delší dobu na obrazovce, jako dejme tomu třeba teď vidíte tady na obrazovce nápis Landed, Exit Ship, Take Off a Get Up, tak tady to by se přeložilo, protože je to dlouho na obrazovce. Takže pokud je to ten AI překladač, co jsem já měl teda, už teď nevím, v jaký hře to bylo, ale myslím si, že by to mělo být ono, tak to moc dobře nefunguje. A není to moc dobrý. Ale radši si počkejme teda na oficiální překlad, který bude přímo ve hře. Pokud teda těch verzí češtin bude víc, tak prostě myslím si, že ne všechny budou samozřejmě ve hře, že si vybere ta nejlepší. Jo, já bych doufal, že by to udělal, jestli se nemýlim, jmenuje se Filip Ženíšek, pokud se nepletu. Jo, Filip Ženíšek, největší český překladatel her, který přeložil fakt těch her jako stovky, ne-li tisíce, jako už. Ale si myslím, že spíš tisíce, protože fakt jako překládá už desítky let. Takže
Doufám, že to ten Filip Ženíšek bude to, protože ten se stará i o češtiny celkem dobře i po překladu. A nejhorší jsou takový ty překlady, kde čeština, nebo čeština, no, jsme Češi, takže čeština, přeloží se prostě, udělá si český překlad a chyby jsou tam prostě a kolikrát, že se ani neopraví, což je to nejhorší a což je to nejhorší péče o překlad, jako, a je to v hodně hrách tady to. Některé chyby mají prostě ty chyby do dneška a to je, vždycky mě to úplně sejří tady to. No, takže češtinu jsme si potvrdili do Starfieldu a já teda doufám, že jste se bavili a že se budete bavit i na YouTube u záznamu z tohohle streamu. Zase, jako vždycky, nesestříhaný celý 3hodinový video tam bude. Jo, a uvidíme se snad teda zítra k večeru. Zítra máme neděli. Doufám, že se teda uvidíme k večeru. Nebo neuvidíme, ale uvidíte tady, jak hraju. Zase bychom si dali ten Starfield. Neříkám, nebudu nic slibovat, protože... Jak jsem říkal, ze včerejška na dnešek jsem nespal, takže Bůh ví, jak dlouho budu zítra spát. Nicméně, my jsme se když tak zítra viděli a dali bychom si nějaký večerní stream, třeba do půlnoci, uvidíme. Myslím si, že už dneska stream nezapnu, ale kdo ví, jaká bude nálada, hlavně energie. Tak, ještě jednou vám děkuju za sledování a nebojte se, hodně lidí věřím, že si bude spíš čekat na to, až se Starfield zlevní. Pokud můžete a pokud vám nejsou líto peníze, podpořte tu Bethesdu, protože fakt jako ten Starfield je superovej, je to velká hra, jo, je to fakt jako něco. Líbí se mi to, doufám, že ještě přibude nějaký content, nějaký funkce časem. Prostě tak, jako třeba to bylo s Fallout 76, jo, ten byl ze začátku úplně podělaný, zabugovaný a dneska ten obsah a to jako je tam a jako už jsem ho nehrál dlouho, takže nevím, jak moc aktivní tam je hráčská komunita, ale vím, že jaký to bylo a jaký to bylo třeba ještě, já nevím, před půl rokem, před 3/4 rokem, když jsem to hrál, jo, naposled. Takže doufám, že to třeba bude takhle podobně se Starfieldem, že tam přidají content, nějaký novinky, ještě prostě něco tam přibude, že hráč bude moct dělat ještě něco třeba navíc s lodí a pak jsem zvědavý za čas, co to DLCčko hlavně, co přinese, no. Protože, co si budem, DLCčka kolikrát můžou překopat komplet hru, že jo? Vezměme si třeba KCDčko, jo, Kingdom Come Deliverance, tak ten přidal do hry třeba to stavění vesnice, dejme tomu, že jo? I když to bylo jako v rámci DLCčka, nepřekopávalo to nějak hru, ale jo, dala se stavět vesnice, jo? Nebo trošičku blíž, Cyberpunk, že jo? DLCčko, který vyjde, Phantom Liberty, zase překope velký ranec té hry, že jo, tam by mělo jít plavat a otevře to nějaký další město, jo, a ještě nějaký mechaniky by to mělo otevřít, zbraně, tak to už je taková klasika, že jo, a tady ty věci, jo, ale třeba to plavání, že to ve hře nešlo, tak je to nová mechanika, která ve hře nebyla. Takže DLCčka prostě přidávají věci do her a já doufám, že to prostě, jo, že to bude prostě třeba takhle s tím Starfieldem, že DLCčko třeba, ale i updaty přinesou do hry ještě něco třeba nečekaného, něco velkého, protože Bethesda
jo, třeba i u Falloutu, tak jako ona je známá docela tím, že ty hry umí jako ty DLCčka ještě jako, jak to říct, že ty DLCčka od Bethesdy do jejich her prostě umí tu hru znova jakoby nakopnout. Já věřím, že Starfield ten neumře jen tak, že bude trvat hodně dlouho ta hra a že ji budou hráči hodně dlouho hrát, že jako nevomrzí hned. Takže si myslím, že Bethesda by mohla mít i chuť a zároveň i by mohla dobře vydělat ta hra. Takže by se na tu hru nechtěli vykašlat samozřejmě, si myslím. A mohla by se rozvíjet tady jako, že jo, když si tak vezmu, jo, že by mohli teoreticky udělat právě třeba víc lítání po vesmíru, nebo lítání z vesmíru právě na ten povrch té země, i když je to obrovská hra a bylo by to zase o víc nároku navíc, takže to asi možná nebude možný, ale jo, myslím si, že by tam jako ještě šlo přidat daleko víc věcí, aby to bylo ještě víc jakoby takový vypiplaný, jo, že tam bude víc možností ještě třeba co dělat, jo. Takže to jsme si řekli na závěr takhle, co si myslím ještě o Starfieldu, protože si myslím, že ještě má potenciál, jo. Když teď zaběhnu do smutný, prostě do smutný minulosti, když se vrátím k Anthemu, že jo, jaký prostě měl potenciál, že jo, pak chtěli vydat ten next update a úplně se na to vybodli. A ta hra mohla být zase prostě ze skvělých her a co si udělal BioWare a EA, prostě jenom obrovskou ostudu a z ostudy kabát a prostě jenom reputace šla úplně k bodu mrazu, že jo. No, je to hrůza a doufám, že tady to se jen tak prostě nebude stávat častěji jako hra. No. Takže to bylo jenom takový trošku smutný. A takže já doufám, že updaty přijdou třeba tady, já nevím, do 14 dnů třeba nějaký update a nějaký větší updaty třeba do Starfieldu, že přijdou do 2 měsíců, třeba do 3 měsíců. Do konce roku snad třeba přijde nějaký větší update. No, na konzoli, tak ta hra má 125 GB, pokud se pamatuju. Vím, že to mělo přes 120. No, a jako jo, může se ta hra rozrůst. Takže to bylo tak jako na závěr, něco tak nějak jako neutrálního. Mějte se, bavte se, hrajte, co vás baví, uvidíme se snad zítra. A já doufám, že teda jste se bavili ještě jednou. Tak se mějte.